Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, vážení příznivci, kteří nás sledujete na našem kanálu. Rád bych vás přivítal na tomto nultém semináři, který pořádá Městská knihovna v Tišnově. A mé jméno je Jan Brdíčko a jsem ředitelem příspěvkové organizace Městského kulturního střediska v Tišnově. Je pro mě velkou radostí, že vás tedy mohu přivítat na nultém vzdělávacím semináři, který pořádá naše knihovna. Smyslem dnešního semináře je představit vám projekt Kreativní laboratoře, která je zaměřená na digitální aktivity. Součástí této dílny jsou i vzdělávací semináře a toto je tedy první, nebo řekněme nultý seminář v rámci těchto aktivit. Současně se vám dnes představí i vybraní lektoři, kteří vás budou provádět jednotlivými kurzy a danou problematikou. V rámci svého příspěvku bych vám ovšem rád představil i vizi naší organizace, která se opírá o důležitý fenomén a tím je právě lidská kreativita, lidská tvořivost. Cílem tedy mého příspěvku je vám představit směr, kterým vidím budoucnost rozvoje kulturních aktivit v našem městě. A právě kulturní středisko se má stát kulturní platformou, takzvaným kreativním klastrem. Pokud se ptáme, co je onen kreativní klastr, tak v našem pojetí se tento kreativní klastr sestává ze schématu, z jednoduchého schématu tří dílen, které bychom chtěli do budoucna rozšiřovat i o další. Nicméně na začátek se držme jednoduchého schématu, a to dílny digitální laboratoře, která bude umístěna v prostorách Tišnovské knihovny. Potom dílny řemeslné v Muzeu města Tišnova, která bude zaměřena na tradiční řemeslné aktivity. A poslední dílny, co by z pracovny jídla, která bude umístěna nebo která bude součástí tady budovy kulturního střediska na Mlýnské. V současné době tedy stojíme na začátku, kdy začínáme zmíněné dílny připravovat, budovat a hledáme způsoby financování, řešíme udržitelnost, řešíme provozní náklady, personální zabezpečení. A reálný výhled realizace tohoto klastru, nebo řekněme toho širokého projektu, dílen by se dalo podařit snad během následujících tří let v závislosti na tom, o kterou dílnu se jedná. Naším motivem, proč vlastně jsme se rozhodli jít směrem kreativních dílen, bylo jednak podpořit tvůrčí aktivity obyvatel města a tím samozřejmě v důsledku zvýšit i životní komfort a kulturní úroveň. Jednak zvýšit atraktivitu města pro případné turisty a v neposlední řadě ovšem také podpořit i podnikatelské aktivity občanů města. Nyní bych podrobněji představil jednotlivé dílny, o jaké aktivity se bude v rámci dílen jednat a jaká bude obsahová náplň zmíněných tří dílen. Tedy ta dílna, o kterou se nám jedná dnes, tak to je dílna Kreativní laboratoř zaměřená na digitální aktivity. Jde nám o to, že během následujících, dejme tomu v rámci knihovny dvou let, hodláme vybudovat kreativní dílnu, která bude zaměřená na digitální dovednosti, robotiku, ale také knihařské dovednosti. Součástí dílny by byly 3D tiskárny, plotry, knihtisk, laserová řezačka, programy pro tvorbu grafických materiálů, vybavení pro produktovou fotografii, ale v neposlední řadě také se hodláme věnovat i vzdělávání, tomuto neformálnímu vzdělávání dětí. Takže plánujeme i dětský koutek, kde by vlastně se děti mohly rozvíjet v rámci nějakých stavebnic Lego, v rámci robotiky, jednoduchých vlastně robotků, ozobotů, embotů. A vlastně si osvojovat dovednosti, ať už aritmetického, logického, analytického myšlení. Tato dílna bude podpořena i pořádáním vzdělávacích akcí pro veřejnost
A cílem vlastně knihovny je poskytnout zázemí i pro digitální technologie, které budou moci využívat školská i neškolská vzdělávací zařízení, veřejnost a i samozřejmě podnikatelé. Druhým tedy projektem je muzeum, vůbec řemeslná dílna, která by byla umístěna v muzeu města Tišnova, kdy tento projekt vznikl na základě naší revize, kdy jsme se zabývali neutěšeným stavem současné stálé expozice. Jenom pro představu, stálá expozice pro muzeum je naprostou páteří organizace. Čili museli jsme jít na dřeň a ptát se, jaký že je vlastně smysl Tišnovského muzea, které samo o sobě nemá sbírkotvornou činnost a nemá ani vědeckou činnost, jako má například Podhorácké muzeum v Předklášteří, kterému ovšem ani nechceme konkurovat. Jedná se o to, že naše aktivity jsou zejména vzdělávací a popularizační, osvětová činnost. Takže když jsme se zabývali tím, co je vlastně problémem stálé expozice, tento problém, můžu říct s klidným svědomím, řeší naprostá většina muzeí, muzejních institucí, kdy stálá expozice trpí nízkou atraktivitou pro návštěvníky. Pokud vidíte jednou stálou expozici, již se do ní nevrátíte. Nemáte důvod. Čili smyslem našich úvah bylo nabídnout lidem něco, aby se mohli vlastně vracet do muzea a čerpat tam nové znalosti, nové možnosti vlastního rozvoje. Muzeum, tedy když jsme se nad tím zamysleli, řekli jsme si, že tím stěžením momentem je pro nás vybudovat dílnu, která bude zaměřená, nebo jejím smyslem bude budovat a rozvíjet to, co je smyslem muzea. A to je to, že si prostě něco přijdete do muzea, něco si osvojíte, nějakou ať už znalost, dovednost a tu si potom odnesete domů. Což je hezký moment, nicméně ptáme se, co by to mělo být. Naším motivem bylo osvojit nebo nabídnout lidem možnost si osvojovat znalosti, zejména řemeslné, a i vlastně v rámci těchto aktivit. Čili pokud bych popsal ten projekt detailněji, jedná se o to, že stálá expozice bude představovat řemeslné aktivity, průmyslové aktivity, které se vlastně odehrávaly v našem regionu v historii a vlastně trvají dodnes. Jedná se například o mlynářství, jedná se o pekařství, jedná se o keramickou tvorbu, jedná se o textilní průmysl, papírenský průmysl a těch aktivit je podstatně více. Nicméně chtěli bychom vlastně nabídnout lidem, ať už všech věkových kategorií, možnost nahlédnout, zakusit vlastně ten diachronní pohled, to znamená nějaký historický vývoj toho daného odvětví v našem regionu. A současně, pokud si vlastně osvojí nějakou tuto znalost, tak ji moct přetavit do praktické zkušenosti, kterou by bylo možné uskutečnit právě v kreativní dílně muzea. Takže například, pokud se dovím, jakým způsobem se v našem regionu pekl chleba po staletí, tak potom mohu sejít dolů do dílny a ten chleba si upéct a vyzkoušet. Čili to, co si odnesete skutečně domů, je nějaká nová zkušenost, kterou můžete použít potom v každodenním životě. Proto vlastně celý ten projekt máme nazvaný i Živé muzeum. Jedná se nám o to, abychom udržovali tradice, které tady máme, živé, které vlastně jsou podle mě tím dědictvím, které máme předávat dál a dál.
Posledním nebo tím třetím pilířem v rámci schématu kreativních dílen je i zpracovna jídla, která vychází z potřeby, kterou iniciovaly místní neziskové organizace, ale i jednotliví subjekty, a to, že hledají v Tišnově možnost přípravy jídel potom ve skolaudovaných prostorách odpovídajících hygienickým požadavkům, tak, aby vlastně bylo možné ty produkty prodávat. Čili pokud to vezmu velmi zjednodušeně, kuchyň Městské kulturní středisko má, kterou využívají naši nájemníci v rámci pravidelných nebo nepravidelných jednorázových pronájmů a mohou tuto kuchyň využít. Naším cílem je tu kuchyň vybavit takovým způsobem, aby odpovídala hygienickým normám a bylo možné vlastně výrobky, které si vyrobíte v této kuchyni, dále prodávat. Reagovali jsme tak na, myslím si, skvělý moment, kdy jsou tady lidé, kteří skvěle pečou, vytváří, tvoří sirupy a další skvělé věci, ale nemohou je prodávat, protože na to nemají skolaudované prostory. Čili tak naše dílna, která by byla v rámci této zpracovny jídla, by sloužila i jakýsi podnikatelský inkubátor. Chcete si vyzkoušet možnost podnikat v gastronomii, tak zde budete mít možnost vyzkoušet bez velkých vstupních investičních nákladů. Pokud samozřejmě se vám bude dařit, tak budete mít možnost dále ten svůj záměr rozvíjet, ale už samozřejmě zřejmě bez nebo mimo tuto dílnu, protože vám nebude stačit, co do vašeho objemu, nebude vám stačit ten možnost pronájmu. Lidem, kteří budou zde vytvářet, ať už dejme tomu nějaké zákusky, sirupy nebo jakékoliv, dejme tomu jídla, tak budeme moci vlastně nabídnout i odbyt v kavárně, kterou jsme nedávno otevřeli právě v rámci naší budovy. Je to kavárna u kina s názvem Kofein. A lidem budeme moci nabídnout i současně odbyt, takže si budou si moci vyzkoušet, když to tak řeknu, tržní prostředí v malém, jako takový malý experiment. Součástí této dílny, současně jako i u těch ostatních, by byly i vzdělávací akce v rámci daných témat. Do budoucna se samozřejmě nabízí i další množství aktivit, které by si zasloužily vlastní dílny, jako například nahrávací studio nebo další, které vlastně vytváří vhodné podhoubí pro nebo kvas pro tyto naše kulturní aktivity. Nicméně budeme se v současné době tedy držet těchto tří dílen. Závěrem bych chtěl říci, že velmi rádi uvítáme vaše podněty a rady, protože se, jak jsem řekl, nacházíme někde nejenom na nultém semináři, ale i v bodě nula, takže uvítáme vaše cenné rady. Takže nám držte palce a než předám slovo kolegyním z Tišnovské knihovny, tak bych se rád zeptal, jestli máte nějaký dotaz, něco, co by vás zajímalo. Není tomu tak, takže bych poprosil kolegyně s jejich příspěvkem. Děkuji. Tak krásný dobrý den i ode mě. Jméno mé je Edita Hečová a jsem tady jako zástupce Tišnovské knihovny. A já bych vám ráda řekla, jak už pan ředitel zmínil, na tady tyhle ty dílny bude navázáno další vzdělávání. My v téhle té chvíli čekáme, až se nám nakoupí první várka vlastně vybavení do naší kreativní laboratoře a v návaznosti na tohleto právě budou
tyhle ty semináře běžet. Takže můžete se na ně přihlásit i vy, budou zdarma a budou většinou asi tak 3-hodinový, 4-hodinový a budou právě navázány, jak jsem říkala, na to vybavení, které budeme mít. Jednak i vy si můžete zkusit, co se s tím vlastně dá dělat, ať už to budou ozoboti nebo roboti, který nám bude přednášet a učit nás paní Hanka Šandová, kterou dneska uvidíte za chvíli, nebo třeba vzdělávací aplikace pro tablety a další věci, které jsou využitelné třeba i ve školství, podpora informatického myšlení a bastlení skrze BBC Mikrobot, dál tam máme mluvené základy programování a elektroniky, opravdu to bude jako pro laiky, takže pokud se budete chtít naučit nebo zjistit, co to vůbec je, jste vítáni. Další je virtuální a rozšířená realita, tvorba grafických materiálů, práce s grafickým programem a foto, video, audio, co zase se s tím dá dělat a tak. A jaký krásy se jde vytvářet. Ještě máme rozjednané školení na 3D tisk, protože 3D tiskárna bude jedním z hlavních komponentů naší dílny. A potom dílna obrábění a materiálů, to se bude trošku vztahovat i vlastně k tomu muzeu. Takže to je jen tak ve zkratce za mě a za vzdělávání v knihovně. Taky se chci zeptat, máte někdo nějaký dotaz na mě, něco by vás zajímalo, nebo třeba i k té kreativní laboratoři? Pokud ne, tak já teďka předám slovo paní Beranové, která vám řekne něco více o nově vznikajících skupinách pod MAPem. Děkuji za předání slova. Asi jste si všimli, tam dole je logo toho MAPu. Mělo by to znamenat otevřenou knihu. Já se tady pokusím pustit prezentaci. Takže já jsem Libuše Beranová, zastupuji teda tady dvě organizace, teď jsem si tak uvědomila, že vlastně nejenom jednu. Jednou je teda projekt města Tišnova, jmenuje se Místní akční plán, a protože spolupracujeme jak s Městským kulturním střediskem, potažmo s knihovnou, s muzeem a podobně, tak tento záměr, který tady vznikl na tu kreativní laboratoř, tak vlastně výrazně podporujeme všem možnými způsoby. Co je vlastně vůbec ta zkratka toho MAPu? Je to vlastně místní akční plán vzdělávání, týká se tedy v našem případě mateřských a základních škol, dostali jsme na to finance z Evropské unie, už jedeme 4. rokem a cílem je vlastně podporovat školy, školská zařízení, organizace neformálního zájmového vzdělávání a za účelem teda zlepšení kvality, která tedy je měřitelná. Daří se nám to svým způsobem dobře, někdy lépe, někdy hůře, ale máme tady velice šikovné organizace, které se s námi do toho zapojí a bez nich by to vlastně vůbec nešlo. Mezi ty hlavní aktivity projektu patří vlastně to, že ty školy a organizace spolu spolupracují, což se zdá, že by mohlo být jako úplně jednoduché, ale trvalo to dlouho, než k některým spoluprácím došlo, než došlo ke snížení třeba konkurence a než vlastně ty organizace si uvědomily, že to přenášení příkladu dobré i špatné praxe je pro ně vlastně velmi cenné. Setkávají se nám různé pracovní skupiny, vyhledáváme třeba lídry, kteří na určité oblasti jsou prostě experti. Snažíme se sdílet nejenom materiální vybavení, ale i třeba personální vybavení. Snažíme se nějakým způsobem i do škol dostávat třeba nové trendy a to je vlastně jedno z témat i dnes. Ta digitální technologie je vlastně takové nové pro většinu těch škol. I když v současné době, když byl koronavir, tak hodně škol si muselo nějakým způsobem toto začít řešit po svém. To je vlastně i jedno z témat, které tady mám napsané, protože v současnosti, jak vlastně podporujeme my ty digitální kompetence, tak je to vlastně velmi málo. Máme nějakou pracovní skupinu na matematickou gramotnost, máme například
u nás v Tišnově přímo létající centrum, tak se to jmenuje, a je to projekt Elixír do škol. Jsou to vlastně takové fyzikální, chemické, matematické pokusy, které probíhají 4x do roka pod vedením zkušené lektorky, a je to velice zajímavé, protože se tam schází učitelé od mateřských škol až po gymnázia, a vlastně na určité úrovni je jim to vysvětleno tak, aby to mohli potom dál předat žákům. V rámci těch pracovních skupin jsme pořídili třeba vizualizér, který se teď na jedné škole používá, nebo jsme koupili ozobota, pak nám do toho teda vpadl koronavirus, ale měli bychom na podzim si sdílet ty zkušenosti a poté teda už v knihovně, doufám, budeme využívat i všechny ostatní věci a budeme se školit, jak je používat. Další takovou věcí, která souvisí vlastně s podnikateli, protože to i v té kreativní dílně, doufám, bude nějakým způsobem tento sektor zapojen, tak máme i pracovní skupinu na kariérové poradce a 3. listopadu, vlastně přesunuli jsme to z jara, by se měl v Tišnově konat veletrh zaměstnavatelů, kde bychom rádi i tady ty digitální kompetence nějakým způsobem uplatnili. Další akcí, kterou teďka v nejbližší době pořádáme, tak je 29. června, kdy bychom chtěli si svolat všechny ředitele škol vlastně z území. Máme 30 mateřských a základních škol v ORP Tišnova a chtěli bychom se jich zeptat, jak se jim dařila distanční výuka v době, kdy to prostě pro ně bylo určitě složité, a udělat si z toho i nějaký přesah, vlastně, co to vlastně znamená a jak je to mohlo ovlivnit a ovlivnilo nebo ne. Čili z naší strany, z pozice MAPu, tady těmto projektům velmi, velmi fandíme, snažíme se je podporovat, i co se týká finanční podpory, lidské, personální podpory, a jsme za to moc rádi. A tou druhou organizací, kterou tady zastupuje místní akční skupina Brána Vysočiny, jsme nezisková organizace, která se snaží rozvíjet tady náš region nějakým způsobem a snažíme se především teda lidsky a finančně podporovat velmi zajímavé projekty a doufám, že se nám to podaří i tady v případě například projektu v muzeu a v knihovně, případně i v té komunitní zpracovně, že nějakým způsobem se to opravdu z toho bodu nula rozjede a že se někam posuneme. Takže to je z mé strany vše. Ještě bych poslední věc chtěla říct, a to je, že bychom rádi založili novou pracovní skupinu, která by se nazývala třeba digitální gramotnost nebo digitální kompetence, něco takového. Mělo by to být nějaké pravidelné setkávání vlastně lidí, kterým toto téma, které toto téma zajímá, kteří by ho chtěli nějakým způsobem dál řešit. A ať už bychom tam řešili nějaké nové trendy nebo možnosti financování, třeba by se vymyslel nějaký další společný projekt, na kterém by se dalo pracovat, tak doufám, že to někoho třeba zaujme a že by se tady do té skupiny připojil, protože bychom za to byli rádi. Už jenom proto, že i ten projekt v té knihovně, i kdyby byl sebehezčí, tak bude vždycky potřebovat lidi, kteří budou ty věci využívat a kteří také s nimi budou umět, aby to potom mohli předat těm dalším lidem. Takže to je vlastně jeden z důvodů, že třeba tato skupina by mohla produkovat třeba i studenty, já nevím, gymnázia, střední školy, kterou tady máme, nebo i žáky třeba 8. 9. tříd, kteří jsou prostě na to šikovní a mohli by s tím nějak pomoci. Takže umíme si toto představit, takže spíše to jenom o to se teď do toho pustit a začít ty lidi vyhledávat. Čili pokud byste o někom věděli, budeme rádi za jakýkoliv kontakt, protože takových lidí tady neběhá mnoho. Takže děkuji moc a já bych teď předala slovo Petru Škyříkovi, který by vás potom provedl dál. Dobré odpoledne, dámy a pánové, mé jméno je Petr Škyřík, mám dnes narozeniny a jsem moc rád, že jste přišli na moji narozeninovou party. Děkuji za milé překvapení, úžasné. Já jsem tady z pozice člena realizačního týmu MAPu, byl jsem asi před rokem uloven, abych byl v tom
užším výboru, který se tak jako dává ty myšlenky a vize a Liba to potom udělá tak, jak je to jako praktické a realizovatelné. Já nejsem Tišnovák, bydlím v Křížovicích, ale mé děti do Tišnova chodí do školy, to znamená, já mám takovou jako motivaci, aby tady Tišnov žil a byl, protože ty děti mám ještě 4, tak mám takovou 4násobnou motivaci a zároveň působím na Masarykově univerzitě, na Filozofické fakultě a zabývám se nějakými jako designovými metodami a informačními systémy. Ale můj background, můj rámec je humanitní nebo společenskovědní. To znamená, prosím, vnímejte to, co budu říkat, že jsem ovlivněn humanitními vědami a to, k té informatice a informační technologii mám blízko, ale mám tam právě to paradigma z humanitních věd. Jak by to teďka mělo probíhat? Vlastně my jsme si říkali, že by bylo prima sem dostat do tohoto prostoru lidi, které to téma zaujalo a rozvést tady takovou jako pracovní skupinu. Dávám hodně slovo, vzít vás na pódium a říkat vám, jaké máte očekávání a co do toho můžete dát. A prostě vás tady tak jako vyždíme, aby jsme za 2 hodiny, když odsaď odejdeme, jsme věděli, že tady máme nějaký kreativní hub lidí, kteří chtějí pracovat. Ale vlastně se trochu bojím, že já jsem pár takových jako sdílecích interaktivních věcí vedl a většinou to skončilo jako trapně, že nikdo nechtěl moc jako mluvit. Tak teď jsme to nachystali, takže na vás jako nahrlíme různé věci, budeme chtít, aby se vám to tak jako usadilo a budeme doufat, že ta energie a to sdílení to přijde postupně, třeba jako buď dneska před 5, teda ne, to už kolik je, to už je později, před 7, anebo v nějakých dalších dnech. Co by teďka mělo následovat? Měli bychom mít 2 hosty, Hanku Šandovou z Poličky, z Městské knihovny Poličky, protože tam už jsou trochu dopředu, už tak jako rok, dva, tam v Poličce takové nějaké centrum půda budují, tak jsme Hanku požádali, jestli by během 10 minut mohla říct, co to vlastně je. A pak jsme poprosili Tomáše Mejzlíka z brněnského FabLabu, což je taková velká otevřená dílna s velmi dobrým zvukem ve střední Evropě, aby zase jako řekli, co vlastně dělají v tom Brně. A cílem není, aby jsme dělali to stejné, co dělá Polička, nebo co dělají Brňáci, ale viděli ty různé směry. A já bych to potom zkusil zarámovat do něčeho jako širšího a pak bych přece jenom nějakou diskuzi tady vyzkoušel. Tak jo, tak zkusíme technické spojení. Hanko Šandová, voláme tě z Tišnova. Myslím to jako netestuji, já nevím, co se stane. Hanko, vyvolávání Hanky. To je dobře, že já vás vlastně vůbec nevidím. Jestli tady ještě někdo je, tak jo, jste skvělý. Tak. Ahoj Hanko, slyšeli jsme tak. Dobrý večer, já zdravím Společky Miky, prosím ne. Ahoj, Hanko. Hanko, my tě vítáme v Tišnově, je tady plný sál, asi tak třeba 350 lidí a všichni se na tebe koukají. A zároveň si... Já mám malýho Mikyho Jukla, Miky zamávaj. Ahoj, tak. Miky. Jo. Hanko, já jsem vlastně o tobě moc neříkal. Poprosím tě, jestli bys mohla říct, jako kdo seš a říct, co to vlastně v té Poličce děláte. Jo, šlo by? Určitě. Tak ještě jednou dobrý večer. Já jsem Hanka Šandová, tady v Poličce, v městské knihovně na půdě vzniklo Centrum technického vzdělávání, kam jsem byla přizvána, abych ho vlastně spolu vytvářela a směřovala. Otvírali jsme v září minulého roku, takže máme za sebou zhruba půl roku provozu, potom přerušení covidem a nyní se snažíme ten provoz obnovit, ale v nějakém omezeném režimu. Já bych zkusila promítnout prezentaci, kterou jsem měla včera. Když jsme to zkoušeli, jak to fungovalo, tak to snad bude fungovat i. Zatím vidíme tebe. Nevím, jestli je vidět. A je vidět dvakrát, tak na začátek. Tak. Proč vlastně takovéhle centrum vzniká u knihovny? Jaká je role knihoven a vlastně to propojování formálního, kde já ještě zároveň učím na pražském gymnáziu na Keplera, kde jsem teda učila na plný úvazek od letošního školního roku, vlastně pouze teda na třetinový, čili jeden den v týdnu trávím v Praze.
protože mě hodně láká ta varianta toho neformálního vzdělávání, kde se může vzdělávat kdokoliv bez ohledu na věk, barvu, pohlaví. Vlastně může věnovat tomu, na co má zrovna chuť a používá tu vnitřní motivaci. Koncept knihoven jako center nějaké té komunitní vzdělanosti se mi líbí čím dál tím víc a líbí se mi, když ty knihovny vlastně nabízejí, kromě těch knížek, které tam bezesporu patří a vždycky patřit budou, tak nabízejí třeba i něco navíc, co může tomu městu a tomu místu a blízkému okolí nějak pomoci vlastně propojovat ty lidi. Nám se teďka krásně zase teda během těch 3 měsíců, kdy jsme měli zavřeno pro veřejnost, tak jsme objevili úžasnou komunitu vlastně 50 tiskařů, 3D tiskařů, s kterými jsme vytvářeli štíty a jsou to lidi, na které bychom jinak nenarazili anebo rozhodně ne v tak krátkém časovém horizontu. Takže to je hrozně fajn. Máme tady půdu, kde její největší benefit, mně se hrozně líbí, jsou takzvané otevřené půdy, kde je prostor vlastně od batolat do provodu rodičů, prarodičů, přes školní děti, které vlastně rovnou ze školy k nám utíkají, po středoškoláky, vysokoškoláky, dospělé a seniory, kde vlastně by si každý měl mít šanci najít to své, vlastně případně získat partnera právě díky té pestrosti lidí, že to není tady vlastně žádná, že se tady neschází homogenní skupina, i když zatím je to hlavně o dětech, protože dospělí mají jednak méně času, druhak vlastně se trošičku ostýchají, takže se zatím jako bojí, ale věříme, že se nám to podaří zlomit a že se to rozjede i, že si ten čas prostě najdou. Tak to jsou ty otevřené půdy, kdy my tady máme pondělky, čtvrtky a neděle vlastně celé odpoledne otevřeno pro veřejnost a může sem přijít teda kdokoliv a pohrát si s roboty, vyzkoušet si něco nového. Máme tady kromě teda robotických hraček od školky po tu střední školu, to jenom rychle projedu nějakou škálu, jenom pro představu, co to je. Tak pak tady máme i ty digitální moderní zařízení, jako 3D tiskárny, laser a malou frésku, jsou tady páječky, jsou tady Arduino, takže ta škála toho, co se tady dá dělat, co se tady dá přijít dobastlit. Částečně to supluje i co ve velkých městech vznikají takzvané fablaby nebo ty otevřené dílny, tak něco takového tady na tom našem malém městě, z kterého je do těch velkých měst poměrně daleko všemi směry, tak to tady rádi jako poskytujeme. To jsou odpoledne, v budoucnu by tam měly přibýt ještě odpoledne taková polootevřená právě pro ty nadšence a pravidelné návštěvníky půdy, kteří už nebudou potřebovat tolik tu naši podporu a budou vědět, co si sem jdou udělat a budou si to tady moct dělat sami, zatímco my se třeba budeme připravovat programy a tak. Dopoledne pak poskytujeme programy pro školky, školy, ale především bychom se chtěli zaměřit na učitele, abychom jim ukázali, abychom co a jak se dá využívat. V rámci nějakého visku jsme získali sadu robotů a 3D tiskárnu, kterou bychom chtěli vlastně těm menším obecním školám po okolí zapůjčovat, takže sem přijde paní učitelka se třídou na nějaký program, vyzkouší si to a následně si třeba na měsíc odnesou třeba 3D tiskárnu tak, aby dokud je to v nich čerstvý, aby to nebylo jenom ta jednorázová show, ale aby se s tím zžili, zjistili, že to třeba potřebují i do té školy, že to tam užijí nebo naopak neužijí a zkusí něco jiného. Takže i jako to potom slouží jako jakýsi katalog možností. A co bychom, to se těším, až budu moc obět pár knihoven a zjistit, co a jak funguje, tady se půjčují třeba elektronické čtečky, tak že bychom ve stejném režimu chtěli potom třeba i některé ty robotické hračky nebo robotické stavebnice i třeba půjčovat domů, krom toho, že to tady má i k dispozici prezenčně. Tady teďka jenom rychle prosvištím, co jenom jako obrázky, abyste viděli, jak jako co to obnáší, 3D tisk, odtisku píšťalek, děcka se tady modelují, přívěsky, vykrajovátka a mělo by to vést samozřejmě k tomu, aby se naučili, že to modelování není nic složitýho, když budou potřebovat nějaký náhradní díl nebo nějakou součástku do robota, takže že to zvládnou, že proč tisknout, co tisknout, kde to hledat, v čem to modelovat. Široký vlastně využití potom v tom vlastně kutilském, že se dá
vyřezat něco z překližky nebo kartonu, obrobit něco fréskou. To jsou potom ty pokročilejší věci. A od mateřskou školku a první stupeň raný jsou tady mířený výboti, vloboti. O zoboti, ty jsou vlastně mezigenerační od té školky do po vysokoškoláky, protože to prostředí Lego Vídu, Mindstorms a do toho ještě přibývá teďka, kterém zatím jenom toužíme a nevíme, kde na něj vezmeme Lego Spike, který vlastně vyplňuje tu mezeru mezi tím prvostupňovým Vídu a tím pokročilým, konstrukčně velmi už pokročilým Mindstorms. Tak to je vlastně novinka od letošního ledna. Tak potom to bude doplňovat. Samozřejmě není to jenom, pokud bychom se chtěli v té knihovně nebo kdekoliv věnovat rozvoji informatického myšlení nebo tomuto směru technického, tak není to jenom o vybavení, dá se začít vlastně s pár roboty, dá se začít i bez vlastně toho hardwaru, dá se začít programovat. Mnohem důležitější jsou vlastně ty lidé, kteří tyto aktivity vlastně v té knihovně budou nabízet a pro co jsou nadšení a celkem nezáleží, jestli to je ta robotika, což je můj případ a moje parketa, nebo jestli to je, moc se mi líbilo, třeba v táboře včera na konferenci zaznělo, že by rádi řezali střihy na plotru, a nebo takže jako zase, že to může jít tím stylem do toho 21. století, nejenom skrz tu robotiku, ale i skrz ta další odvětví. Mohou to být deskovky, můj oblíbený M-Bot, což je takový pěkný přechod od hračky, která autíčka na dálkové ovládání přes jednoduché programování vlastně v blocích po textové ovládání a používání třeba i Arduino, už Arduino senzor, ve vnitřnom robotkovi je Arduino, takže ten taky roste velice dlouho a to už jsme na druhém stupni a středoškoláky, destička Microbit, kterou v Británii fasují sedmáci místo pastelek ve školách povinně. Samlab z těch hraček je spousta, takovou třešinkou je potom, kde si člověk může udělat cokoliv, tak už jsou tady Arduino v kombinaci s 3D tiskem, s tím laserem, spájením, můžou to být i jako další vývojové desky, které už mají třeba nějaké ESP čipy, kde se už to může být potom o internetu věcí a nějakých různých těch domácích gadgetcích od toho, aby mi neuschla kytička po, já nevím, váhu vážení včelstev a podobně. Abych shrnula, tak jaké máme tady radosti, tak samozřejmě jsou to návštěvníci. Dneska je to tady, v pondělí jsme otevřeli, to tady byly první dvě děti, dneska už jsme měli vyprodáno, v uvozovkách vyprodáno, že vlastně všechna pracoviště byla a všichni jsou nadšení a že vlastně se mohli vrátit a že se jim stýskalo, nám se také stýskalo. Takže to nám samozřejmě dělá radost, že ten koncept funguje, že ty lidi si tady dělají v uvozovkách, co chtějí, ale zároveň vidíme, jak se vlastně posouvají, jak se zajímají o nové věci a jak vlastně zcela přirozeně vlastně ty děti třeba mezi sebou i sdílí to, co se naučili, tak to moc pěkně funguje. Otiskat celá Svitavsko, jsem hovořila, to je vlastně komunita 3D tiskařky, úžasně lidi a máme jako potenciál a hodně nám to pomůže. A rozvoj a podpora těch místních komunit. Co nás trápí, tak to jsou ty personální kapacity, kdy to tady vlastně visí s odřenýma ušima na 1,3 člověku úvazku, což není mnoho a vlastně chtěli bychom poskytovat těch kapacit mnohem víc, než vlastně dokážeme. Občas se obtížně specifikují ty naše neomezené a individuální cíle, že to v těch kolonkách není, že nejsme schopni definovat a nechceme ani říkat, že tady naučíme 6 dětí vymodelovat Eiffelovku a vytisknout, ale chceme, aby vlastně každý, aby ten, kdo si chce vytisknout tu Eiffelovku, tak aby si ji dokázal vytisknout a ten, kdo si bude chtít rozblikat semafor, ať si rozbliká semafor a kdo zvážit včely, tak si zváží včely. A pak samozřejmě teď je to relativně nové, tak to ale určitě nás bude trápit, zejména i z té personální otázky, ta údržba toho vybavení, případně nějaké další nákupy, že zase, když bychom chtěli fungovat jakoby ten katalog toho, aby se tady dalo ošahat, že jednak tady máme to vybavení tak, aby tady mohla s tím pracovat ta skupina dětí, když sem přijde škola,
ale pak tady máme, ať už jsme soukromé sbírky, nebo něco máme třeba jako knihovna zapůjčeno, nebo se pořídíme nějakého vlastně kusového robota jako doplnění jako na to, aby si ho tady mohli ošáhat jako variantu k nějaké ten jiné hračce, že pak, když se ta škola třeba bude chtít pořídit, nebo kroužek, nebo tak. Tady včera zazněla pozvánka na akci Roboti a krávy, kde budeme vlastně pro knihovníky pořádat akci 5. až 7. srpna tady v Květné zahradě v Květné s ubytováním a s robotikou v poličce. Je to pro odvážné úrovně level 2. A tady už jenom kontakt a poděkování za vaši pozornost. Anko, velké díky, slyšíš mě? Ano, slyším. Výborně. Anko, máš pro Tišnov nějaké budovatelské heslo? Jakože Tišnove do toho, nebo něco? Tišnove do toho, to zní. Výborně, díky, to jsme potřebovali. Prostě, a kdybychom chtěli do poličky se přijet podívat? To byl pan ředitel? Ano, pan ředitel vás zdraví tímto. Pane řediteli, jestli se může ukázat na kameru, my chceme vidět pana ředitele. Ředitel, celý Tišnov. Na kameru, pan ředitel. Dobrý den. Dobrý den, pane řediteli. Nějaký vzkaz pro Tišnov by byl? Heslo pro Tišnov. Děkuji. Do toho. Anko, moc krát díky za nejenom za tento vstup, ale i za to, jak jste nám umožnili se k vám přijet podívat a tak jako posunovat to přemýšlení nad tou dílnou. Díky, zdravíme, ahoj. Počkej, já se koukám na tebe, ty mě, jo, ahoj. Měj se hezky. Ahoj, ahoj. Pěkné narozeniny. Děkuju. Pokusíme se udělat druhý telemost. Teď jsme byli na sever. Teď půjdeme na jih, stále budeme na Moravě, do Brna. Tomáši Mejzlíku, jsi tam? Tomáši. Ano, slyšíme tady se. Výborně, ahoj Tomáši. Jsi ve FabLabu? Ahoj, jsem teďka v kanceláři naproti FabLabu. Výborně. To je Tomáš Mejzlík. Tome, mohl bys se představit, kdo jsi, odkud vysíláš a 10 minut je tvých. Jo, takže já jsem Tomáš Mejzlík a už asi 4 roky se pohybuju vlastně v tématech otevřených dílen a FabLabů. A mám tady na starosti vlastně v Brně FabLab Brno, pak jsme rozjížděli další projekty FabLab Experience a tak a já bych vám rád dneska představil. Tak zkusím nazdělat obrazovku. Prosím pak jen o zpětnou vazbu, jestli to vidíte. Jo, super. Tak jo, máme celkem jednoduchou vizi, že chceme, aby všichni na Jižní Moravě, to je tam v závorce, protože už máme projekty, které přesahují Jižní Moravu, měli možnost osvojit si a rozvíjet digitální řemeslo. A šli jsme na to nejdřív tím, že jsme otevřeli FabLab Brno, což je prostor, který má nějakých 200 metrů čtverečných. FabLaby jako taková, FabLab jako takový je vlastně zkratka z Fabrication Laboratory a je to celosvětová vlastně jako síť. Po světě je asi 1800 jakoby takových poboček nebo jak kdyby míst, které se nazývají FabLaby a musí splňovat proto, aby mohly být FabLaby nějaký jednoduchý pravidla. A to je, že tam musí být vybavení typu 3D tiskárny, laserové řezačky, CNC frézky, řezací plotr a nějaká elektrodílna. A tak se tady vypnu ještě, jo, dobrý, ještě to lepší. A je to teda otevřená digitální dílna primárně pro studenty, podnikatele a kutily. Jsme díky poloze vlastně hodně blízko asi 4 fakultám VUTčka, takže těch studentů tady máme docela dost. Ale největší skupina členů a uživatelů to jsou právě z veřejnosti, prostě kutily. Nazvali jsme je kutilové. A máme ten prostor otevřený 24/7 a program vlastně pro veřejnost, tak aby se mohli adaptovat a jakoby onboardovat, tak máme každou středu FabLab Tour a každou středu základní školení na jednotlivé technologie a pak stačí, když si zařídí vlastně členství za 150 korun až 1000 na měsíc a můžou pak využívat ty prostory za 1000, mají navezený přístup 24/7. A u nás je ještě specifický, že nás zřizuje Jihomoravské inovační centrum,
takže se hodně zaměřujeme i směrem jako do toho podnikání. Pokud přijde někdo, kdo má jako zajímavý projekt, který chce posunout dál, tak mu ho rádi propojíme na kolegy z ICU, který mu s tím pomůžou. A tady nějaká naše cesta v roce 2016, jsme vlastně jako plánovali otevření, přijeli první stroje a v roce 2017 v lednu a únoru, tak jsme instalovali nějaký nábytek do toho našeho FabLabu a pak v dubnu 2017 jsme otevřeli pro veřejnost a byl tam celkem velký zájem vlastně ze strany ať už jako politiků, firemních partnerů, novinářů. A byla to dost jako velká akce, dohromady asi stovka lidí tady byla ten den. A tady je vlastně nějaká mapka, jak to u nás vypadá. Máme to rozdělené do třech místností, mechadílna, a kde je cence, freska, nějaký ruční nářadí a pak ta hlavní část a ta hlavní jakoby, dílna, laserové řezačky, 3D tiskárny, 3D skener, programovatelný vyšívací stroj a řezací plotr. A pak máme nejmenší místnost, vlastně IoT, elektrodílnu pro nějaký to pájení. Tak tady máme čísla za poslední rok provozu, počty účastníků workshopu 1069, počet unikátních uživatelů 539, z toho aktuálně teďka máme zhruba 250 aktivních. A máme tam napojený jako systém elektronických zámků, takže si můžeme celkem jednoduše vytáhnout statistiku, že ty dveře byly do FabLabu otevřeny 20 000krát za poslední rok. A pro vaši představu, tak investice do toho prostoru byla nějakých 7 milionů korun a provoz vychází zhruba na 3 miliony korun. Přičemž ten provoz je zhruba z třetiny jako financovaný z těch uživatelských poplatků a z třetiny pak od firemních partnerů a poslední část do toho dává vlastně jako jít jako organizace, která nás zřizuje. Tak jsme měli velký zájem od středních a základních škol, tak jsme vlastně jako přemýšleli, jak vyjít jim vstříc, aby nemuseli putovat přes celé město nebo přes celý kraj za náma a trávit tím jako zbytečně moc času. Tak jsme vymysleli, že vlastně nejlepší bude, když přijedeme za nima a dali jsme dokupy koncept vlastně FabLabu Experience, což je mobilní verze FabLabu. A naším cílem je podporovat tvořivost a chuť realizovat nápady v mladé generaci a taky i STEM a nebo STEAM Education vzdělávání, což je vlastně Science, Technology, Engineering, Arts and Maths. A je to vlastně celkem jako věc, která v nejbližších letech bude určitě hodně podporovaná, ať už jako Evropskou unii, tak i lokálně se o tom vlastně mluví a v národní inovační strategii a nám se to propisuje hodně i do té jihomoravské inovační strategie, která by měla být schválená v září. A chceme zároveň taky inspirovat učitele a rozbíjet bariéry, které mohou mít mladí, prostě, že třeba nemůžu přece jít něco vyrábět na 3D tiskárně, 3D tiskárna je složitá prostě a takové věci, tak chceme prostě v těch lidech rozbořit. Tak jak vypadá pak FabLab Experience na cestách a tady nějaké čísla. A to možná nebudu ani všechno číst, tak ta prezentace předpokládám bude pak k dispozici. Možná bych jen jako zvýraznil, že polovina provozních nákladů je hrazená firmami a to je vlastně super, že firmy si uvědomují důležitost toho vzdělávání a jsou připraveni to nějak podpořit, a aby vlastně jako oni to nedělají nezjištěně, oni samozřejmě pak v tom vidí to, že tady budou mít víc odborníků, kteří budou moct jim pomáhat zase růst jako a rozvíjet ty firmy. Tak pak máme další projekty, jsou vlastně jako FabLab koutky, tomu říkáme, to není jako FabLab celý, ale část vybavení, která se vezme a dá se někam jinam. V našem případě máme FabLab v Czechitas z Hausu, což je takový vzdělávací centrum tady v Brně, aby nám vlastně od těma FabLab koutkama se chceme dostat do míst, kam bychom jako, kde by nás třeba ta cílová skupina jako, kde by ta cílová skupina z toho místa nepřišla za náma semka, protože by si mysleli třeba, že to pro ně není a tak jakoby dostat a mít vlastně větší dosah a další cílovka i skrz jako vzdálenosti. A zase asi možná nebudu číst, ať zbytečně neprotahuju čas. A do čeho jsme se loni pustili? Poprvé společně vlastně s národní takovou asociací nebo organizací Make More, která má za cíl jakoby podporovat tady tyhle dílny a různý festivaly, tak jsme spolu pořádali Maker Fair, což je takový veletrh a prokutili a od jako vlastně mladých let až po starší. Je to pro celou rodinu, bylo to tady na výstavišti v Brně a počet návštěvníků asi 7 000, ale bylo to hlavně o těch vystavovatelích, o těch jednotlivcích kutilech a organizacích, které prostě představovaly svoje projekty,
které vlastně vyrobili a tím pádem inspirovali ostatní pro to, aby se nebáli také vlastně jako tvořit dál. Tak na čem ještě pracujeme? Tak pracujeme na FabLab univerzitě a očekáváme zprovoznění a někdy v září a tam vlastně bude taková nástavba pro žáky a učitele primárně, kteří si prošli FabLab Experience programem. Pro žáky tam si budou moct v jednoduchých jako lekcích naučit třeba modelovat v různých 3D softwarech a připravovat data pro ty digitální výrobní stroje nebo se i naučit pracovat s těma samotnými digitálními výrobníma strojema. A pro učitele tam a pak budou vlastně připraveny lekce, které budou moct jednoduše, nebo možná bych řekl jako projektová výuka, kterou můžou jednoduše vzít a vložit vlastně do toho daného předmětu, který učí na základní nebo střední škole. A jako bude to vlastně o využití těch digitálních technologií, takže třeba jak chce nějaký učitel chce využít 3D tiskárnu v chemii nebo biologii, tak tady najde vlastně návody, jak to může jednoduše udělat a nebude si muset nic moc jako výrazně, nebo to muset celý vymýšlet, ale bude to mít vlastně připravený. A pak tam taky budou vlastně vzdělávací akreditované kurzy právě pro učitele, ale nemusí to být jako primárně učitele, nemusí to být jen učitele na středních a základních školách, ale může to být kdokoliv, kdo pak třeba bude lektorovat a lektorovat ty technologie pro další. Tak a naším velkým a vzdáleným jakoby takovým milníkem, nebo ne milníkem, ale jako cílem nebo milníkem na cestě, asi bych řekl, milník bude lepší než cíl. Chceme uspořádat největší konferenci otevřených dílen na světě. Jak jsem zmiňoval, těch FabLabů je po světě asi 1800 a každý rok mají vlastně nějakou konferenci, kdy se na týden potkají a vyměňují si zkušenosti, co kde funguje a co kde nefunguje, můžou se inspirovat vzájemně, řeší se tam témata jako třeba mobilní FabLaby, jako IT a digitální vzdělávání pro ženy a těch témat je tam strašně moc a my chceme vlastně tuhle a cítíme velkou šanci, že máme teďka tu konferenci vlastně získat na svoji stranu a letos v červenci kandidujeme pro to, aby jsme v roce 2024 mohli uspořádat vlastně konferenci v Brně a v Praze a v České republice dohromady. A není to jen o konferenci a Ondra dneska vám nic k tomu víc neřekne, tak to řeknu já. A není to jen o konferenci, a jakože uděláme velkou akci, přijede spousta lidí, bude to super a oni se zase rozjedou, ale i ty přípravy, které teďka absolvujeme, na kterých už pracujeme asi 8 měsíců, na přípravě vlastně té přihlášky, tak nám ukazují, že to hodně formuje vlastně celé to prostředí i lokálně. A propisujeme se, nebo ambici máme, aby jsme se propisovali těma našima tématama digitální a výroby digitálního vzdělávání, digitálního řemesla do národních strategií, ať už jsou pod ministerstvem školství, průmyslu a nebo třeba i kultury. A aby jsme prostě měli vlastně jako společný nějaký bod, za kterým můžeme jít a můžeme díky tomu, díky té cestě, že tam budeme vytvořit další otevřený dílny a podpořit prostě tu tvořivost v mladých lidech, protože my tomu věříme, že to fakt má smysl. Tak a tady jsem měl ještě doporučení pro vlastně knihovny tohle prezentace ze včerejška. Kdybychom znovu začínali, tak na co si dát pozor. A tak určitě to není, ta dílna není jen o tom, že se tam nakoupí technologie, je to hlavně o programu, který tam je postavený, aktivity, workshopy, školení, exkurze, hackatony, prostě být pořád aktivní. Je to hodně o komunitě, o tom klidně zapojit do toho lidi i předtím, než se jako veřejnost, než se to vytvoří, aby o tom diskutovali, aby si mohli jako třeba dát zpětnou vazbu na ten provozní model, jak se tam připravuje. Je to určitě o vybavení, kvalitním vybavení a asi nejklíčovější je tam jako nadšený personál, který to dokáže pak předávat dál na ty návštěvníky, ať už to jsou jakoby studenti, nebo to jsou kutilové, nebo kdokoliv, tak prostě ten člověk, ten lektor, tomu musí hlavně sám věřit, že tohle prostě má smysl a on dokáže pak celkem jednoduše nakazit ostatní kolem. A určitě taky spolupracovat s dalšími podobnými dílnami a iniciativami, protože to může pomoct ke sdílení a know-how, prostě ať už třeba nějakých programových lekcí, marketingu, různých jakoby, procesních a provozních věcí, jež jsou platby za materiál, přístupy a tak. A hlavně to dokáže podpořit jakoby společné hnutí, takový společný náš záměr všech těch dílen v rozvoji vlastně maker movementu, společné akce, medializace a vznik nových dílen.
Takže pojďme do toho, ukažme světu, že Česká republika se nebojí stát se lídrem tohoto tématu. Otevírejme Fablaby, otevřené dílny, zapojíme se do hnutí a diskutujeme o tom širokou veřejností. Děkuji za pozornost. Tomáši, velké díky. Tady to hlediště stojí a aplauduje. Tu, kdo jsi viděl, to je úžasný. Já si myslím, že za Tišnov můžeme slíbit, že v roce 2024 tady bude jedna z nejlepších otevřených dílen a že rádi přivítáme třeba v Kanaďany, aby jsme jim ukázali, jak to tady jako děláme. Tomáši, můžu jenom jeden jediný dotaz. Ve FabLabu máte nějaké školící dny? Jako něco, kdy tam člověk může přijít a tak jako je proveden a zaškolen? To je středa? Nebo... Přesně tak. Každou středu v 6 večer máme vlastně jakoby FabLab Tour a pak máme od 7 školení, který na to navazuje. Je to na webu na fablabrno.cz, takže můžete se chodně přijít podívat za náma. Rádi vás tady uvidíme. Skvělý. Tomáši, velké díky za to, že ses připojil. Ahoj. Díky, ahoj. Jaký máme čas? Kolik je hodin? 6 hodin, tak to mám ještě hodinu, tak to je výborný. Máte nějaký dotaz na Hanku nebo Tomáše? Oni už tady jako nejsou, jo? Ale o to líp se ty dotazy kladou teďka. Jakože kdyby ještě tady byli, na co byste se třeba zeptali? No tak ještě jsem tu diskuzi neudělal, když tady byli. Já vám zkusím teďka jako představit ještě, jestli můžu poprosit o tu prezentaci na sdílet, představit ještě nějaké jako širší myšlenky třeba půl roku zpátky. Jakože když jsme nad tím konceptem před půl rokem, potažmo rokem začali přemýšlet, tak co jsme společně zpracovávali a jaké vize zatím byly. Ta prezentace je velmi dlouhá, má hodně, jako má více než 50 slajdů, má více než 80 slajdů, má více než asi 100 slajdů. A ono to vlastně není prezentace úplně pro toto publikum. Ono to byl jako materiál, který měl sloužit k tomu, aby to četli různí účastníci, kteří do toho vstupují, aby tak jako vlastně věděli, o čem se bavíme. A zároveň, proč tady teďka promítám, já jsem se trochu bál, že se nám nepodaří Hanka a Tomáš připojit. A říkal jsem si, tak je 5 hodin 20 minut, oni se nepřipojí a co tady budu dělat. Tak jsem vlastně jako tím zahltit. A teď tím, že se připojili, tak to víc bude případně jako slideshow. Jo? Že já to tím budu proklikat. Když vás tam nějaké obrázky nebo věci zaujaly, tak mě nebo někomu můžete napsat a tu prezentaci vám můžeme poslat. Jo? Jakože že věci, které nedokážete přečíst, tak si můžete přečíst případně někde jinde. Já bych se hned dostal k tomu názvu. Kreativní laboratoř, to je v něčem jako pracovní název, nebo já to vnímám jako pracovní název a on ten podtitul je, že to je digitální dílna, učebna, mediatéka, herna, hub. On je vlastně jako, ta terminologie je zajímavá. My jsme včera, on už tady několikrát zaznělo, měli takový seminář pro knihovníky z celé republiky, kde se připojilo 150 lidí z knihoven po celé republice, právě zaměřeno na to, jestli v knihovnách budovat makerspace a pokud ano, tak jak. A jedna z takových jako prvních ledomlámek byla, jak tomu vlastně jako říkáte. A tam se najednou ukázalo, že Tišnov tam byl, kreativní laboratoř, napsal, a že občas se tomu říká dílna, občas se tomu říká nějaké hnízdo a někdy se tomu říká hub. FabLab tomu říká FabLab. A někdy se tomu říká Makerspace. A tam jde jako pěkně vidět, že to vlastně vychází z různých teoretických konceptů, že vlastně jako neexistuje v tuto chvíli jedna daná věc jako škatulka, která by řekla, dobře, tak chceme tady v nějakém městě postavit nějakou věc, která bude rozvíjet kreativitu, originalitu, podnikavost a nějaké kompetence, budeme tomu říkat dílna, ale že to hodně vychází z toho lokálního kontextu, toho, v jakém místě to děláte, co tam máte za lidi, zaměstnance, jakou to má podporu. Mně připadá skvělé, aspoň tak, jak já to teďka vnímám, je, že Tišnov má jako město nějakou strategii, má map bus, má podporu a drive od pana ředitele Honzy, má podporu v kolegyních z knihovny a má nějaký prostor pro to vymezený jak v knihovně, tak v muzeu. A teď mi má případně už teďka jako ty koncepty toho, co se nakupuje, to je o těch věcech, co se mluvilo. A teď mám pocit, že to má dostat takovou tu energii ze spoda, protože nevím, jestli jste to zaznamenali u Hanky, ale vlastně mluvil o tom i Tomáš, že ty věci nejsou
úplně udržitelné, jenom když jsou dělány z vršku. Jakože na to alokujeme 1, 2, 3 úvazky. Že i Hanka mluvila, že mají 1,3 úvazku a těžce to zvládají. A proto většina těch hnutí tohoto typu pracuje právě s tou komunitou, jako ze spodu. Že tady prostě jsou lidé, kteří si řeknou altruisticky, jo, to chci podpořit. To chci podpořit tím, že tady vedu nějaký kroužek, nebo sem jednou za měsíc jdu a něco jako ukážu, nebo sem přivedu jako děti a posunuji to. Protože jinak se s tou může stát, a ve světě se občas stává, že se nakoupí technologie, na které se dříve nebo později začne prášit. Jakože po takovém tom měsíci, 2, 3, 6 měsících, kdy se rozplyne takové to jako nadšení, to je pěkný, jako 3D tiskárna, ty děti se tam nahrnou, něco, každý si zkusí udělat sovičku, ale jako co s tím dál, že pokud tam prostě potom není ten program a ta chuť, tak ta věc zůstává jenom někde v nějakých regálech. A mám pocit, a teda nemám pocit, už je to také, že kolegové si to uvědomují. A vlastně toto mělo být takový jako první pokus říct, pojďme dělat tu skupinu ze spodu. Jakože, že, a ty impulzy, které tomu budeme dávat, tak potom budou jako formovat, kam se to bude směřovat. Ten kontext toho hnutí makerů je někdy z roku 2005-2004. To znamená, jako my teďka nedržíme úplně prst na tepu doby, jakože bychom zachytávali ty nejnovější světové trendy. To hnutí je tady už jako 15 let a Tomáš říkal, že už ve světě třeba těch fablabů jako specifických dílen už je přes 1000. Ale můžeme jít ještě dál do historie. Prostě je to takové to hnutí bastlířů a kutilů. Jo? A Česká republika tím kutilstvím je celkem vyhlášená. A právě někdy v tom 2005-2006, kdy se objevují ty první průmyslově vyrábené 3D tiskárny, tak vychází takové ty studie, že tady se výrobní prostředky vytrhávají továrníkům a dává se to pracující síle a ty najednou lidé dokážou jako tvořit a můžou si najednou začít dělat jako vlastní věci. Ono se ukázalo, že to jako není úplně tak jednoduché. Zaprvé nejdřív ta cena byla relativně jako vysoká, teď když tiskárna dobrá z Číny vás vyjde, a teď to nemá žádný geopolitický kontext, to je jako, že občas věci z Číny jsou jistě kvalitní, ale můžete se na 3D tiskárnu za 7-8 tisíc, ale tak jako kolem 15-20 tisíc už seženete věc, která vám prostě jako vydrží a je dobrá, a to už je něco, do čeho jste ochotni možná investovat i domů, nejenom jako do školy nebo do knihovny, ale možná v nějaký moment si řeknete, milý Ježíšku, přál bych si tady já ke svým narozeninám, abyste mě vy teď se sloužili na... To je vlastně taková benefiční akce. Průmysl 4.0 a automatizace a virtualizace, jo, to je vlastně věc, kterou zatím hnutím také najdete. Ale teď to asi není úplně důležité. Ten digikomp, to, co říkala, o čem mluvila Liba Beranová, to je jakoby rozvoj oblastí, které my definujeme, že teď jsou důležité pro nějaký kvalitní a udržitelný život. Stejně tak důležité je chodit do lesa a dýchat vzduch a chodit bosý a mít se dobře, ale ta společnost a ty průmysly kulturně kreativní a jiné jsou prostě postaveny na digitálních technologiích. A je tam ale důležité, že jsou tam věci týkající se jako gramotnosti, ale i bezpečnosti. Jo, že vlastně ty věci nejsou jenom techno-optimistické, tam vlastně je hnutí tvůrců si uvědomuje, že to má nějaké negativa, včetně nějakých jako závislostí a věci, které potom už se dostávají do nějaké karikatury. To mě připadá jako důležité říct, že já, když jsem o tom třeba před rokem mluvil na nějaké škole, tak se jak na mě koukali a říkali, tyjo Petře, ty tady se z těch našich dětí snažíš udělat jako zombíky a oni už toho jako těch počítačů a všeho mají moc a ty jim to ještě chceš vytrhávat knížky a dávat jim tady jako roboty. A tak jsem se snažil jako vysvětlovat, že ty věci jsou komplementární, že si jako uvědomujeme, co ta technologie případně může dát, ale že ji vnímám jako akcelerátor a že to, jak to kultivujeme, co se s tím děje a co se tvoří, tak to je naše pozice jako dospěláků, případně jako ukazovat, jak to efektivně využívat. Následujících 5 slajdů budu rychlý. Jenom to jsou věci, které se týkají jako makerspace pro děti. Kdybyste si řekli, ale já to chci vytvořit pro děti, tak já jsem si využil od Veroniky Šancové pár slajdů týkající, co tam vlastně ty děcka v tom prostředí mají dělat. A teď je jedno, jestli tam mají nůžky, flipy, papíry, anebo tam mají nějakou robotiku. Prostě jako cílem toho je, aby mohli tvořit, aby tam mohli
i po škole, je to hodně neformální zájmové vzdělávání, jako někde jít a napříč školami a ročníky, tak prostě jako pracovat. To je ten koncept, o kterém mluvila Hanka, to jsou ty otevřené dílny. Že to není úplně ten kroužek, kam chodí ti 10-12 letí kluci, kteří jako milujou všechny ty robotky a věci a programujou už od 3 let, ale že se tam jako občas dostanou i kluci a holky, kteří by takový kroužek si nevybrali, protože by měli pocit, že tam budou outsideri, a ti, kteří jsou o trochu víc, je případně jako peer-to-peer vedou a pomáhají jim. Že z toho najednou vzniká taková jako přirozená skupina. Já jsem dvakrát v Police byl a viděl jsem, co tam jako je najednou za dědeček, tam přichází s vnučkou a do toho někdo přichází a haže aktovku a něco dělá, a bylo to pro mě jako vlastně neuvěřitelné flow, to, že tam jako dokázali nastavit, že tam ty děcka jdou za těma knížkama, komiksema, dalšíma věcima, ale jdou tam i jako tvořit a zahrát si nějaké ty deskovky, které třeba Scotty Go rozvíjí, nějaké algoritmické a jiné myšlení. Že to je bezpečné, že tam je vyžádaná podpora, jo? Že vlastně je to takové to, tady to máš, tady si můžeš něco přečíst, tvoř, a když potřebuješ pomoci, tak my ti pomůžeme, ale jinak jako objevuj. Jsou tam přínosy třeba to, co dělají prototypci, nevím, jestli znáte, to je jako brněnská organizace, tak oni to mají navázáno ne na rozvoj kreativity, ale rozvoj podnikavosti. To znamená, jako děcka prostě baví, když vytváří něco, co jim třeba může přinést potom peníze. Že se vydělají, tak buď můžou vyrábět zmrzlinu a to potom někde prodávat i na trzích, a nebo můžou vytvářet nějaké digitální aplikace a věci, které vlastně jako přemýšlejí nad tím, jako i nad tím designem, využívají nějaké jako metody a říkají si, aha, tak mohlo by to fungovat, a potom ta technologie tam jako nějaký prostředek, kdy prostě dokážou potom udělat ten e-shop nebo tu aplikaci nebo tu webovou stránku a k tomu si jako něco dalšího nabastlit, a není to jako dělání pro dělání v nějakém omezeném čase, ale jako vidí tam ten cíl, který k tomu směřuje. Promyšlené komplexní prostory, ale můžou to být i nějaké koutky. Jo. FabLab 200 metrů čtverečních. To je investice v řádech milionů. Ale můžou to být zároveň úplně jako maličké věci. Jo. Můžou, každá škola může mít svůj malou místnůstku, a potom k tomu můžou komplementárně zapadat to, co tady bude budovat, no to, co buduje Měx. Ve světě to bývá občas ve školách, občas v knihovnách, kreativních centrech. To znamená, že to, že teďka je to zakotveno tam, kde je vlastně to, že tady je ta kultura. V jiných městech není myslitelné, aby to dělala knihovna, potažmo muzeum. Jo, tam prostě politici řeknou, ale jako tak, jako jak knihovna? Knihovna tady prostě má jinou funkci, toto má dělat nevím kdo, ale někdo jiný. Já když jsem třeba 2 roky zpátky byl na kraji, se jako bavit, jestli by v menších obcích, kam Tišov nespadá, že to je veliká obec, mohly takové jako věci vznikat, tak mi říkali, ale tady máme FabLab v brněnské a kdo chce, tak dojede. Jo, ale to si myslím, že je trochu, že takhle to úplně jako nefunguje. Jako, že byste si najednou teď řekli, že chcete si něco jako vyzkoušet, sedli jste na kolo, odjeli 20 kiláků, jako, že ty věci právě mají být klidně menší, omezenější, nemusí to mít 8 různých pater a dílen, ale mají být jako lokální. Jako omezené, nemusí to mít všechno, ale jsou prostě vázané na to místo a hlavně na ty lidi, kteří jako k tomu přináší tu expertnost. Jo, a to nejsou často lidé z té organizace, to jsou ti koordinátoři, to jsou ti nadšení pracovníci, kteří do toho dávají tu energii, ale přichází to právě externě. Učitel ze školy jde, člověk z firmy, úředník, někdo, kdo tomu jako rozumí, říká si, jo, tak to dává smysl. A často je to právě na tom dobrovolnickém režimu, jo, protože ty věci potom jsou vlastně jako drahé. Jo, a často ty instituce nemají ty peníze, aby najednou tady Petrovi Škyříkovi tady za tento úžasný výstup zaplatili 5 kilo nebo 1000 nebo 1200 možná. A je to prostě jako, že říkají, hele, tak ty Petře, dej tady 4 hodiny měsíčně svého času a ty dej Jirku a ty Marie a dohromady to může jako vytvořit něco, co může fungovat. Pokud se toto nepodaří, nějak tu jako dobrovolnickou činnost, a tady prosím dobrovolníky vnímejte i, a tam vidím kluky a kluku může být třeba 18, méně než 18, 17. 17, 16, to je jak teleshopping, kurte, řekni, kolik jim kluku. Tak ve světě často ty kluci a holky kolem 15 jsou ti lektoři, kteří potom jako mají zvládnout tu technologii a pomáhají těm mladším i starším. A cílem těch starších, 20+, 30+, 40+, je těm mladším ukázat, hele, tady nějaká didaktika, metodika, jako převést takové ty, jako, jak to učit a jak nemluvit prostě před těma mladšíma a další věci, jako opatrovávat, ale dát jim tu expertnost, protože já, když se teď učím, a to mě
už je hodně, ale ještě se cítím, jako, že jsem mladý, tak mám občas problém už jako s tím si to naučit se. A vidím, že jako ty mláďata dokážou to mnohem rychleji pochopit a vlastně i jako mnohem přirozeněji předat. Jo, že já občas, když přijdu k páťákům, něco jim vysvětluju, tak po 20 minutách jsem tak spocený, říkám si, už nikdy. A pak jako vidím někoho stejně starého nebo o pár let staršího, který to dokáže předat. Tak to mám pocit, že by jeden z těch potenciálů, který tady máme. Vybavení, ideální stav, to ideální klidně škrtněte. Prostě to jsou věci, které tam můžou být. Nějaká elektrodílna, mechadílna, šicí dílna, výtvarná, fotografická. Tady můžete jako vidět, co tam všechno v tom může být, ale taky tam být nemusí. Prostě to je potom ta specifičnost. Když tam není mechadílna, tak se prostě jako nepracuje na soustruhu. A nedělá se určitý typ projektu. A je to jako úplně v pořádku. Když je tam 3D tiskárna, skvěle, když tam 3D tiskárna není, nebo je v nějakém omezeném režimu, tak se s tím dá také pracovat. Jako neexistuje koncept, existují příručky toho, co tam všechno má být, ale my nemáme neomezený rozpočet, nemáme ani neomezený prostor a nemáme ani neomezený lidský kapitál, který by to byl schopen obšívat. Hanka mluvila třeba včera o tom táboře, že tam paní ředitelka jako právě rozvíjela, že tak jako vnímají, že by ta jejich dílna mohla být zaměřená na ty šicí technologie a programovatelné stroje, že tam mají tu silnou komunitu těch žen a mužů, kteří to vyšívání jako dělají a říkají, tak my chceme jít tímto strojem, jako ozuboti jsou hezcí, ale nám to nic neříká. Jako my jsme to viděli na nějakým školení, to jako jezdilo, blikalo a po 20 minutách nás to všechny přestalo bavit. Jo? A proč by dělali s ozobotama, když jim to nic neříká? A nemají vedle sebe nikoho, kdo by řekl, jo, to chci dělat, tak jako odloží ozoboty, řeknou si, to je pěkný, možná o tom někde jako ukazují obrázky a říkají školám nebo někomu, že to jako funguje, že to je, že to třeba můžou koupit k Ježíškovi, ale nepracují s tím aktivně, protože by jako dělali něco, co není úplně pro ně autentické. Výtvarná, design dílna, mechanické, a to je to, co Hanka vyjmenovávala, že jo, různý ty Arduina. Já myslím, že v tom projektu teďka, co máme, tak tam jsou Arduina, že jo, nějaký Raspberry Pi a ty věci, které jsou tady vlastně vyjmenované, tak v nějakých základních sadách tam jsou obsaženy a bude se s nimi dát pracovat. Zrychluji, že? Ne. Tak ten ještě širší kontext, a teď jsem třeba na 6. slajdu ze 120. Širší kontext ještě je, že prostě kdysi v 80. 90. letech vznikaly nějaký jako hackerspace. To prostě byli takový ti lidé, kteří byli fakt ti geekové, jo, prostě ti do těch počítačů a tam jako si něco kutili. A to je i ten jako základ tady toho hnutí, prostě snažit se objevovat věci. Veronika z prototypku objevují věci tak, že mají ty plyšáky, ty děcka si přinesou ty plyšáky a oni je pak rozřežou a zjišťují, co v tom plyšákovi je a jestli potom ty plyšáky se nedají sešít a jestli jako s nimi něco jim potom nedají nějakou letku. Prostě se snaží pochopit, jak ta věc funguje, jak se dá jako opravit, jak se dá recyklovat. Jo? I takový ten upcycling, jakože prostě nevyhazujme všechny věci, ale zkusme si je jako opravovat. Takže tam je občas i taková jako hodnotová, environmentální jiná agitka, aby prostě jsme jenom tušili, jak věci jako fungují a měli k ním nějaký vztah a občas si některé věci třeba dokázali opravit. Existuje nějaký kontext občanské vědy, jo, že ty dílny se vlastně snaží, aby lidé se v té lokalitě zajímali o to, co tam je třeba za ovzduší, za smog, sbírali nějaký data. A často ty Arduino, ty věci vlastně k tomu dát nějaké senzory a vlastně je to badatelství. Jo? A lidé se zapojují do těch jako badatelských věcí a říkají si, aha, tak já díky tady tomu Arduino za 700 vlastně jsem schopen udělat nějakou věc, kterou potom můžu přispívat do nějaké celosvětové sítě a sbírat brouky, fotit, senzory a nějaké. Ale je to potom o těch projektech. Je to jako, že v první úrovni je, že se s tím seznamujete, v druhé věci je, že už to máte zasazeno do nějakého širšího projektu myšlenky. Ideálně nejenom pro sebe, ale že do toho někoho připojíte. Tak jako občanská věda, síťová věda je prostě věc, která do toho taky jako vstupuje. Já vím, že už to jako hrozně rozšiřuji, ale chtěl jsem to i říct. Kreativní laboratoř v jakémkoliv věku. To, co jsem ukazoval u těch prototypků, mají zaměřeno na ty děcka. Tady kreativní laboratoř, aspoň tak, jak jsme se o tom bavili, je, že to není pro děti, jenom pro děti. Že na děcka se dobře dostaneme tím, že tam jsou ty školy a můžou tam chodit v rámci výuky. To je skvělý. Můžou tam chodit na kroužky, ale stejně tak tam můžou chodit ti babičky a dědečkové si tam jako něco vyzkoušet a vidět ty děti, jak tam něco jako ošahávají. A nebo středoškoláci, a nebo já,
ve svém volném čase, protože si chci tam něco jako vyzkoušet a doma nechci hromadit všechny ty technologie, pro které zaprvé nezvládám skladovat a nezvládám ani je obnovovat a nic. A najednou vím, že tady někdo se mě o to jako stará a zároveň ty věci jako fungují a ještě je na mě jako milý a vstřícný. To, co je tady důležité pro mě, je, že to je jako pro umělce i myslitele, inženýry i vědce, děti i podnikatele. To je jako ta ideová záležitost, že prostě ty prostory by neměly sloužit jenom pro IT nadšence, protože to je potom jako zúžení té věci. Jako v nějaký moment jsem viděl ve světě jako dílny, které tak skončily, že prostě sloužilo to té komunitě těch kluků a holek, kteří od malička věděli, že tyto věci jako robotické baví a stáhli na to se ta pozornost a bylo to na ně. Ale myslím si, že na začátku na té startovací pozici je zkusit to udělat otevřeněji. A když to potom dopadne nějakým směrem, tak to dopadne, ale neuzabírat to. A mluvit o tom, že to vlastně jako je nízkoprahové. Že ta nízkoprahovost znamená, že klidně, když jste to nikdy neviděli, tak tam přijďte a my vám pomůžeme tu věc jako si ošahat a vyzkoušet. A kde jinde, než v muzeu, potažmo v knihovně. Jako v relativně bezpečném prostředí za dobrou cenu, kterou jinde nezískáte. Ta naše designerská výzva byla, jak bychom mohli ve městě vytvořit prostor, který by u občanů podporoval kreativitu a rozvoj kompetencí nějaké udělátka. Ty výzvy byly, jak to vybavit? Máme. Co tam může být? Máme. Kolegyně mluvili o tom, že mají jako buffer dalších desítek a stovek věcí, které by se daly do budoucna kupovat. Jo? Že ten seznam těch věcí vlastně v něčem může být jako neomezený, ale zároveň je asi dobrý začít někde jako z mála a pilotovat, jakože nemaximalizovat, ale prostě jako vyzkoušet, jestli tyto věci fungují, a když fungují, tak na nich něco stavět, a když nefungují, tak jít třeba jiným směrem. Tyto věci měly jako říkat, proč vlastně knihovna dělá, co jako jaká je její role ve světě. Tak a já teďka přeskáčím asi 50 slajdů. Pozor, toto nepřeskáču. Dovolím si u dvou zastavit a pak to hodně přeskáču. To jsou pro mě jenom ty persony, že pro koho, kdybyste jako přemýšleli, hele, kdo tam vlastně jako může chodit jako v knihovně a knihovna přece má nějakou jaký smysl a poslání. A tak tady jsem se snažil jenom vypsat, že a to třeba dělá Čekytas, o tom mluvil Tomáš, že specifická persona může být dívka, která v nějakým způsobem je společností tlačena do toho, že třeba IT úplně pro ní není. Jasně, že to třeba na určitých školách, rodinách tak jako není, jo? Že je tam ta rovnost a holkám říkáme, hele, z tebe může být generálka, pilotka, programátorka, ale někdy máme pocit, že to tak jako trochu se rozděluje a občas prostě nějaké hnutí říká, pojďme prostě tady holkám, ženám ukázat, že to je jako v pohodě a pojďme pro ně třeba specificky vytvářet nějaké programy, které teprve až po nějakém čase jsou třeba koedukované. Seniori, jo? Že v nějaký moment třeba v Dánsku se hodně pracuje s tou populací 60+. Jako a třeba je to právě proto, aby díky skrze tu technologii našli společnou řeč s tou mladší technologií. Talentovaní, kteří se jinak ve škole trochu nudí, jo? V něčem specifičtí, jako talentovaní teda. To je ta inkluze, že najednou ten prostor vám může umožnit, abyste se jako vyšvihli v něčem. A protože ta škola na to není úplně třeba nastavená v tu chvíli, jako nedokáže jako inkluzivně pracovat s tím talentovaným mladým člověkem. A tady v té otevřenosti ta možnost je. Rodiči, kteří o víkendu marně přemýšlí, jak zabavit celou rodinu. Že to jsem tak jako dal. Já vlastně nevím, jaký bude provoz. To je to vlastně v tu chvíli jedno, ale když se jako uvědomí, ne, já jako rodič občas žiju takové to, tak je ten víkend, jsem teda doma a teď si říkám tak, že bych tu rodinu chtěl někam vyvést, tak my žijeme v těch lesích, jo, tak to mám takový specifický, ale že občas jít někam, kde můžu se svými dětmi zažít 2-3-4hodinový program tvůrčí, vlastně může být fajn. Že v určitých městech řekli, hele, oni občas nám ty rodiny jako odjíždí do těch nákupních center a tam tráví ten čas, protože to město je jako zavřené, že v tom městě o víkendu najednou vlastně nic není a oni, aby teda v přírodě jsou klíšťata, tak jedou do těch nákupních center a tam to je ta tvůrčí oblast. A tyto dílny říkají, hele, tak a nechcete sem třeba jako přijít a některé věci tady jako vyzkouší a strávit tady ten čas. Je důležité, aby tam byl kávovar pro rodiče. To by připadá jako, že je základ každé dílny. Jo, a nějaké další ještě specifické.
proč ještě to jenom, a proč tam někde na začátku bylo, že to je interdisciplinární, je, že když se podíváte vlastně na různé teďka obory nebo i profese, tak vlastně zjistíte, že často ty věci jako nedokážete vystudovat jenom jako jednu věc, že často ty profese, které i asi vy děláte, jsou často jako složené z nějakých jako věcí, je tam nějaká jako nějaké IT, informatika, je tam část jako nějakého umění, často je tam nějaký jako designový proces, jak se s lidmi bavit a komunikovat a jak ty věci třeba vizualizovat a v tu chvíli vlastně tyto dílny to dokáží skrze nějaké projekty velmi přirozeně sebe dávat. Jo, že prostě neříkají, naším cílem je, aby v Tišnově za 5-10 let se zvýšil počet studentů, kteří odchází studovat na Masarykovu univerzitu fakultu informatiky. To ne, protože ten student může klidně studovat i Fildu, a nebo může studovat Pajdák, nebo nemusí studovat nic a může jako začít něco dělat, ale prostě ty věci jako potom využívá k buď svému tvoření, anebo jako nějakou doplňkovou činnost. Teďka nevím, jestli jsem byl úplně srozumitelný, ale jenom jako, že prostě to je ta interdisciplinarita, která je možná a chtěná. Teďka budou zelené slajdy a já s nimi budu projíždět. A to jenom to jsou jako věci, které říkají, ano, je nějaké informatické myšlení nebo algoritmické myšlení, jako způsob řešení problému a uvažování. Jo, tady jsou nějaké věci, jak to dělat. A zároveň, a o tom mluvila i Hanka, že občas ty věci jsou jako výukové měkké, že jsou to nějaké softwary. Předpokládám, že část z vás, že programujete v nějakých softwarech a že vlastně ta dílna může i ukazovat, hele, tady mám počítač, tady je software a pojďme si něco jako vyzkoušet. A můžou to být pro část děcek, ale i starších lidí jako první kontakt s těmito nástroji a mají to v nějakém prostředí, kde se jim třeba někdo věnuje, nebo je tam ten informační design, jak se k tomu dostat. Tady jsou jako vyjmenovány, když vás to potom bude zajímat, tak tady jsou potom ty různé už stavebnice, od prťat po větších, mě to BBC mikrobity připadají jako geniální, vlastně i jsou v tom, jestli se si všimli v tom vzdělávacím, jo, že vlastně ještě jednou to zopakuju, ta myšlenka byla a podle mě jako skvělá tady od kolegů, když nakoupíme hardware, skvělý, ale pojďme si k tomu udělat interní školící věci, když nakoupíme 3D tiskárny, tak pojďme si tady udělat jako školení na to, aby jsme to nasáli a byli schopni to předávat, ale zároveň těch 10 seminářů, které jsou, by neměly být asi ty jediné semináře, že? Těch seminářů může být jako víc podle toho, jak se budou zapojovat lidé. To je prostě program na podzim, ale když se nám podaří vygenerovat z vás nebo z lidí, kteří nás teďka na online streamu sledují nebo z někoho dalšího, že vlastně ho zajímá tady nějaká věc a nenachází ji v těch vzdělávacích, až by rád ostatním o tom řekl, jak to využívat a rád by to jako potom dostal mezi lidi, tak jako skvělá příležitost to udělat. Arduino tam máme, kreativní programování, tvorba her. Jo, možná jste si všimli, že i v těch vzdělávacích věcech je něco jako virtuální realita a rozšířená realita. Jo, to je ten svět těch různých jako helem a co s tím vlastně dělat a jak to komponovat do jednak nějakých jako tvůrčích aktivit, ale i vzdělávacích věcí. To mě připadá jako zajímavé. A vlastně jako do budoucna asi není jiná cesta než virtuální realita, že tady jako bude s námi. Jo, můžeme mít různé obavy z toho, já třeba jako vlastně jistou obavu z toho mám, co to jako znamená, že všichni potom budeme sedět v nějakém dokonalém světě. Ale o to víc mi připadá dobré, že vlastně toto téma tady jako uchopí paměťové instituce typu knihovna, muzeum, které můžou říkat, hele, virtuální realita je třeba skvělá v tom, abyste si teďka prošli Louvre a podívali se na všechny ty jako věci. Že do toho dostává ten obsah, třeba ten kulturně kreativní. Jo, že jednak v tom můžete dělat skvělou střílečku, to je dobrý, ale jednak v tom můžete jako objevovat různé věci. A jasně, že prohlížet si Louvre přes 3D brýle není tak úžasné, jak si šahat v tom Louvru na Monulízu, ale upřímně, kdo z vás v posledních letech byl v Louvru. Tak v Louvru jsme byli všichni, to je jasný, že jo. Ale jsou ještě na světě další tisíce muzeí a galerií a zdigitalizované, kam se normálně nedostanete. A toto je prostě na ten jeden klik, se najednou vám ten svět objevuje. A vlastně my nemáme problém s tím, že bychom neměli zdigitalizované ty krásné věci, ale že to rozhraní je teďka trochu takové, jako klikací není úplně dokonalé a zároveň to nedokážeme těm našim
spoluobčanům jako nabízet a ukazovat, že to je třeba věc místo toho, aby jako večer byli na Netflixu, takže si budou prohlídnout Louvre. Jakože upřímně, když teďka si sednete večer, jste utahaní a máte si zvolit, jestli červená modrá pilulka, jestli Hra o trůny, nebo Ulice, nebo Růžová zahrada, anebo Louvre, tak si myslím, že většinou jako vyhraje to první, jo? Protože jako jste úplně vlastně mentálně vysílení a je to najít, tak možná to jim neukazujeme večer, nebo neříkejme, že to mají večer a pojďme jim to ukázat v sobotu dopoledne, nebo jako pracovat s tím nějaký čas, kdy jsem ještě ochoten o kultuře ve virtuální realitě třeba slyšet nebo vidět, tam je věcí. Ok, poslední dvě věci a zahájím diskuzi. Toto jsou formáty, o kterých jsme uvažovali, že by ta digitální, ta dílna, kreativní laboratoř, mohla dělat nějaké metodické inspirační semináře pro učitele. My učitelům nebo učitelé sami sobě. Lekce v rámci vyučování, znovu napíšeme na Smíškovu. Existuje taková škola? Děkuju. Že hele, tady vám nabízíme nějakou lekci, nějaké hnízda, tady vy si hrajte s ozobotama, my vám něco jako nachystáme a vy tady pracujete s nějakým mikrobitem třeba a ty děcka tam stráví hodinu, dvě, tři a vlastně pak si řeknou, jo, to je fajn. Takový ten koncept, o čem Tomáš mluvil, toho kamionu. Jo, vlastně ten kamion má takové to, že jako někam přijede, natchne a odjede. A vy potom řešíte, tak jako tam zůstávají ty uplakané děti, říkají, chci zpátky kamion. A vy řeknete, dobře, kamion odjel, ale tady v muzeu, v knihovně nejezdí to na kolečkách, ale ty věci tam jsou. A to mi připadá důležité, jakože kamion je skvělý jako marketingově propagační věc, ale je vlastně odjede. Kroužky jiných organizací, jo, že tam vlastně jako může nějaká instituce mít případně nějaký kroužek, otevřená dílna, nebo specializovační inovační laboratoře, to byla taková ta věc, kdy si tady město Tišnov řekne, že chce vyřešit nějaký problém nebo nějakou věc a na to se speciálně tam schází po večerech v noci. No, i kdy jindy než v noci, nějaká skupina lidí, která třeba nad tím jako přemýšlí a posunuje dál. Dámy a pánové, školení, segmentovat uživatele, provozní doma, marketing, to jsou věci, kolik to stálo, no, kolik to bude stát, co by tam mohlo být, toto je, co si třeba můžete přečíst, když chcete, aby se tady z nás stávali jako inovátoři. To je skvělá knížka od Isaacsona a je to i skvělá audioknížka. No, fakt dobrý. Tak, a teď jsme ve fázi sdílení. Sdílení ve smyslu, jak dál. My jsme vytvořili 10 nějakých scénářů, které vlastně jsme vás tady chtěli rozřadit do takových skupin, abyste se aktivně přihlásili k tomu, jako a dostali jste nálepku, že teď se k tomu hlásíte. Že jako, vlastně odsaď nemůžete odejít s tím, než byste se k něčemu přihlásili. Jo. Což vlastně se bojím se vás vůbec zeptat na něco. Včera, když jsme měli ten online seminář, tak jsem dělal takovou podobnou sdílecí aktivitu. Vždycky jsem oslovil těch 120 lidí a bylo ticho. Jsem říkal, aha, tak další. A po 5 minutách jsem řekl, víte co, přátelé, můj čas, váš čas, kašleme na to, napište mě. Tak teď že jo, oni se tvářili, že nemají ty kamery a ty mikrofony a neslyšíme tě, Petře. Teďka je to jako, vy můžete, nevím, dělat epileptický záchvat třeba, jakože v tu chvíli se mnou nechcete mluvit, ale jednička. Můžeme to jako projet? Co to znamená? Jednička. Chci vědět, že něco vzniká a kam se to posunuje. Rozumíte, co to znamená? Že vlastně odsaď odejdete, ale někde si říkáte, chci vlastně vědět, co tady kolegové budují, akci, nebo jsem ochoten dát nějaký mail, aby mě přišla informace na otevření, nebo že se něco děje. Takový jako newsletter. To je taková jako asi nejjednodušší úroveň toho, jak zůstat po této akci v kontaktu. Dokážete si někdo představit, že byste byli ochotni dát svůj mail a říct, tak jo, knihovno, posílej nám mail? Je tady někdo tak odvážný? Ano, Edita z knihovny, výborně. Aha, dobře, a ostatní už mail nepoužíváte, už jste jenom na Instagramu. Je někdo, jste ochotni dát svůj Instagram, aby vám tam Edita mohla posílat. Dobře, mělo by to asi proběhnout tak, že my na vás máme ty maily, nemáme. Já bych vlastně v tom registračním formuláři jste řekli jenom svoje mail, teda jméno, ale neřekli jste, ano.
Pozbírejte si je, jasně, jasně, jasně. Tak to by mohla být, jakože, že byste dostávali nějaké informace a věděli jste, co se děje. Level 1. Level 2 je, že jak budou ty vzdělávací akce a ten letáček, který máte. A já jsem včera, tam je termín na 3D tiskárny, že ještě neupřesněn, ale já jsem včera mluvil s lidma z Průša Labu, což je Průša tiskárny, jsou jako dobrý. A ty přislíbili, že jim Tišnov připadá zajímavý a že sem rádi přivedou a že sem i přivezou nějaké další tiskárny a že tady třeba stráví 2 dny, aby tady jako evangelizovali to 3D téma, tak to téma, to teda ten termín bude podle mě třeba jako do týdne, ale je tam vlastně jako důležité, aby tam přišli ti lidi, jo, jako čím, ne čím víc, my jsme se třeba bavili, že tak jako 15 lidí, ne, na seminář chceme, ale cíl je 10 lidí, 8, 20, do 20, jo, ale asi cíl byl, aby na ten seminář přišli lidé, kteří si potom řeknou, jo, chci se ještě vrátit a něco s tím dělat, nebo jo, je to dobrý a chci to třeba tady ukázat své třídě, nebo rodině, nebo chci si tady zkusit sám pro sebe udělat nějakou aktivitku, tisk sovy, ale pak to chci třeba nabídnout někomu dalšímu. Jo, takže aby ta energie byla ne náklad, ale investice, aby vlastně jako se to potom posunulo dál. OK, offline, online, tím je myšleno, že vlastně teď ta doba ukázala, že občas jsme schopni dělat i online akce. No, jakože, že hodně se počítá s tím, že ty věci jsou hmotné, že to bude probíhat offlineově, jako v reálném světě, ale někdy to může probíhat některé věci i online. Dokážete si představit, že o takovou věc budete mít zájem? Jasně. A o co? O co byste z těch témat třeba, které tady zazněly, nebo nezazněli, nebo je máte na letáčku, dokázali bychom tak jako říct, o jaký seminář, na který vás jako na první dobrou zaujal? Třeba ta virtuální realita. Uh-huh, uh-huh. A co je ta kvalita toho, proč virtuální realita? Protože mi to přijde jako dobrý, nová technologie, aha, která má spoustu jako možností. Uh-huh. Mm-hmm. A přijde mi, že má potenciál prostě dělat, jo, skvělý, skvělý, děkuju, aha. Teďka nevím, jestli máme tam Oculus, jo, máme tam nějaké brýle, mm-hmm. Dobře, tak virtuální realita, ta je někdy v říjnu, tuším, jo. Mm-hmm. Je tam ještě nějaké téma, které vás zaujalo? Nebo možná, které jako byste tam rádi viděli? Něco, co jste si třeba jako říkali, hele, když jsem viděl kreativní dílna v knihovně, v muzeu a viděl jsem vzdělávací akce a teď jsem viděl nějaké jako věci, tak něco, co byste si říkali, to by tady vlastně v Tišnově mohlo takové vzdělávání být, nějakého typu? Napadá vás něco? Programatelné drony. Dobře. S tím já třeba nemám vůbec žádnou zkušenost, ale... Aha. Jo. Já jsem ještě někde četl, že to nemá teďka nějakou novou legislativu, takový to jako, že to musí být někde... Takový malý, jo, žádný velký, jo, tak to je dobrý. Hejno, vždycky už to úplně vidím, ten seminář, když se jenom nad knihovnou vznese hejno 20 malých dronů a jsou naprogramovaný, ty jeď na radnici, sleduj kamerou, džit, ty jeď do školy, špionážní. Jasně, že to ano, rozumím. Jo. A já souhlasím s vámi s tím, že to je pro ty děcka jako blízké, že dokážou tu technologii rozpohybovat a ona něco dělá. Skvělý. Dobře, děkuju. Napadají vás ještě nějaké vzdělávací akce? už,
už vedete kroužek programování dronů. To je, jak člověk promluví, virtuální realita, lektoruješ. To je vlastně tady takový nábor lektorů. A teď tím pádem nikdo už nechce nic říct, že? Jo, aha, to vlastně, No, ale to je právě na schvál, abyste jako nebyli do vysílání, aby vaše GDPR nepodepsali jste. Jo, děkuju. Ještě vás napadá nějaká vzdělávací akce, která by vám připadala zajímavá v kontextu Tišnova světa a tak vůbec? Ne? My budeme asi na podzim chytřejší, jak se nám podaří zrealizovat tady ty akce, kolik lidí tam bylo, že vlastně to je jako pilotní běh a uvidíme, nakolik se nám podaří tu komunitu skrze ty vzdělávací věci formovat tady v Tišinově. Dobře, sdílené lekce, tutoriály, materiály, metodiky, tím bylo myšleno, že pokud by někdo z vás byl učitel, a učili jste ty věci týkající se tady těch věcí a ve škole jste měli nějaké věci, tak vlastně takové to jako propojení, že když někdo chystá metodiky nebo jak pracovat s dětskama s 3D tiskárnou ve škole a má to jedna škola nebo to má vytvořené knihovna, tak je prýma o sobě vědět a sdílet to. To, o čem třeba mluvil Tomáš v tom FabLab University, že vlastně jako dělají nějaké jako věci, které potom sdílejí dalším, takže bychom mohli mít takový jako tišnovský hub lidí napříč školou. Já úplně nevím, jestli vy někdo si vytváříte nějaké vzdělávací materiály tohoto typu, třeba k programování. Ono jich je na internetu tisíce, desítky tisíc, ale vlastně v nějaký moment je to takový ten oceán, kde to potřebuje toho jednoho kapitána, který jako dává ten kompas a říká těm ostatním, toto jsem vyzkoušel, toto je dobrý, do toho pojď. Jakože v nějaký moment, když to jako zadáte do Google nebo jiného vyhledávače, tak se jako můžete cítit zahlceni. Tak i to sdílení já vnímám, že prostě nějaký expert na programování nebo na ty věci, co dělá těm ostatním, které jsou o 2-3 level níž, řekne, to je ta věc, na kterou se zaměř. Tak aby tam nenastala ta paralýza analýzou, jo? Že vlastně tisíce možností, tak radši nedělám nic, než abych se tím vším prokousal. Stáli byste o nějakou otaritu tu trojku a co to prostě pro vás v konkrétním teďka situaci by znamenalo, ta trojka a mikrofon, kolega utíká s mikrofonem. Rychle mluvte. Já teda nevytvářím nic v rámci výuky, ale využívám materiály vytvořené a poskytnuté Jihočeskou univerzitou. Protože Jihočeská univerzita, ona nějakým způsobem zaštiťuje bobříka informatiky a v rámci toho vlastně dál nějak rozvíjí a stojí za tím, jak se má modernizovat výuka informatiky v rámci České republiky a mají nebo nabídli k dispozici spoustu materiálu k pilotování, který se dají celkem velice dobře využít. Některý jsou tak, že to můžou děcka vlastně v rámci hodin používat úplně samostatně. Někde potřebují nějaké vedení, ale je tam spousta materiálů opravdu velice dobře využitelných. Jo, skvělý. Pro mě třeba ta informace, že existuje něco jako bobřík informatiky a že jsou tam nějaké materiály, by zapadaly do té trojky, že vy to někde řeknete. Bobřík informatiky je bezvadná soutěž, jo. Je tam spousta archivních úloh. Jo, skvělý. Mohli bychom mít ambice vytvořit tišnovského nutrie informatiky. Nebo něco, ne? Ne, dobře, tak bobřík informatiky. Dobře, něco k té trojce? Ještě děkuju za příklad, to je skvělý. Něco vás ještě napadá k té trojce, ke sdílení? Ano. No, mě napadá, já bych chtěla potom do budoucna udělat na webu knihovny vlastně nějaký jako oddíl, který by se věnoval tomu té kreativní laboratoři. A pokud i vy byste měli nějaký materiály, jako třeba tady zazněl bobřík programování, chtěla bych tam udělat nějaký jako jedno místo, kde by se třeba mohly sdružovat různé jako odkazy právě tady na tyhle ty jako další možnosti, materiály k vyzkoušení. Jo. Skvělý. Tam mě připadalo ještě zajímavý se třeba propojit i, a teďka vidím tam jako kluky, jo, s nějakýma tady jako školama a gimplama, protože si zároveň myslím, že často tady ty jako materiály vlastně můžou klidně velmi dobře vytvářet i adolescenti.
Skvělý, čtyřka byla vyrazit, jestli byste byli ochotni vyrazit někam se jako podívat, jo, ať už je to Polička, nebo je to FabLab, nebo jako v Dánsku mají krásný otevřený dílny. Jo, taková ta věc, jakože se vlastně jako vystoupit z toho lokálního kontextu a podívat se, jak to tam jako funguje. Tak jo, to asi jo. To... Jo, že to mi jaký připadá jako důležité, vlastně vidět ty příběhy na těch místech a slyšet, co se jim tam dařilo a nedařilo. Skvělý, tak to by mohl být jeden z těch věcí, která by mohla být dělána. A tady, jo, tyto věci vlastně navazují na to, o čem mluvila Liba Beranová, a to je, že by tady pod MAPem měla vzniknout nějaká pracovní skupina DigiComp, potažmo digitální gramotnost, jako těch lidí se o to zabývající a jejich agenda by vlastně mohlo být 1 až 10. Jo, jako jednička může být, potkáváme se jednou za 3 měsíce, bavíme se, jednou za rok někam můžeme vyrazit a ty další věci. A zároveň vlastně jsou tam lidé z muzea, ze školy, z knihovny, někdo z Brna, někdo z Křížovic, jo, taková jako skupina lidí, která si říká, jo, hele, je to zajímavý, a zároveň tam přinášející různé pohledy, jo, že to není skupina jenom tvrdých ajťáků, ale je to jako na vás, nebo mně by to připadalo jako zajímavý, aby tam právě byly ta interdisciplinarita. Super. Dramaturgie vzdělávacího obsahu, co si pod tím představujete, když čtete pětku? Co by to mohlo být pro vás? Boj, jo. Jaké tam nabídnout ty formáty toho vzdělávacího? Jestli to je, byl tím slide předtím, jestli jsou to ty kroužky po škole, nebo v té výuce, nebo je to jako otevřenější, prostě jako hledat ty formáty. Jako kolegyně to dokážou určitě uchopit jako geniálně, ale myslím si, že jakýkoliv hlas a pomoc někoho zvenčí vlastně dokáže to nastavit, aby to mělo nějakou kvalitu. Jo, že prostě ve chvíli, kdy vy případně budete ty uživatelé a pomáháte nastavovat tu věc, tak o to je to lepší. Super, chci být lektorem programů, tak to je asi jasné, jo, to prostě máte rádi ozobota, nebo rádi stříháte nůžkama a rozřezáváte plišáky, nebo rádi mluvíte o nějakých jako herních mechanikách a designech, protože ty věci jsou i vhozené do nějakého herního průmyslu, tak v tu chvíli vás kolegové asi jako zachytí a řeknou, tak a nechtěli bys tady udělat nějakou jednorázovou nebo dlouhodobější akci, nebo příměstský tábor, nebo noční hackathon, akademii, jako různé formáty. Pak to naráží na ty provozní věci, že? To je jasné, ale já si tady dovolím z této pozice být takový, že vlastně já nemám s ničím problém. Že? Noční programování, jako to je v klidu, to pak ten provoz bude složitější, ale že ty lektoři jsou asi alfa a omega. Kdybychom řekli, že vás odsaď nepustíme, dokud neřeknete, co odlektorujete, tak k jaké oblasti, a teď nebudu vyvolávat, ale třeba kdybyste začala. Ne. Oslavu narozenin, výborně. A můžou, a já bych chtěl, aby tam blikaly takové ledky, a ve chvíli, kdy lidi zatleskají, tak aby se něco spustilo. To by šlo? Dobře, děkuju. Je nějaké téma, které je vám blízké? Nebo které byste si řekli, že jo, že byste to vyzkoušeli? Tak děkuji za pozornost, to je moc příjemná akce. Co vám tam teďka chybí, abyste řekli, uvažovala bych nad tím? Co bych teďka musel já vám slíbit, udělat, nabídnout? Jak vás motivovat, nebo jak vy se stimulovat, abyste řekli, to je dobrý. Vyšívací stroj, dobře, program. Uh-huh. Jako nějaká technologie, která vám teda bude jako bližší. Jo, dobře. Uh-huh. Uh-huh. To nevím, jak udělat. Nestačilo by vám, ne, nestačilo, prostě 36, dobře.
Jo. Garantem technologie, a už směřujeme k cíli, garantem technologie byla myšlenka, že by právě v té pracovní skupině, no v těch lidí, co se setkávají, byl někdo, kdo se specializuje na konkrétní Lego sadu, nebo vyšívatelný stroj, nebo frézu, nebo 3D tiskárnu, jakože vlastně je to takový jako guru, který to jako sleduje a těm ostatním potom říká, co se s tím vlastně dá dělat, nebo tak jako nad tím přemýšlím, protože kolegyně asi nebudou typ MacGyver ve smyslu, že by jako rozuměli úplně jako všemu a to ani není cílem, že jo? To právě, to je potom ta bariéra toho, kdy v těch různých institucích se toho bojíme proto, protože tomu vlastně moc jako nerozumíme a ani tomu rozumět nechceme, tak to spíš tak jako odkládáme. Takže tady ten garant technologie říkal, já jako Petr o tom moc hezky mluvím 5 minut, vlastně moc tomu nerozumím, ale pak předávám slovo někomu jinému, který to jako dokáže dál jako o tom přemýšlet nebo právě jako dávat tomu nějaký impuls nebo jako o tom mluvit s nějakou firmou a říct, milá firmo, nechtěla bys tady dát 5 000 ročně na podporu nějakého filamentu, protože to tady povede k tomu, že Tišnovsko bude nový Silicon Valley. Jo, že, ale to potřebuje někoho, kdo věří tomu, že ta technologie má smysl. Jo, že to není jenom hýblátko, které dřív nebo později podlehne entropii a rozpadne se, ale že prostě ta věc reprezentuje nějakou hodnotu, která má to rozvíjet. Tak to jsou ti garanti. Jo? Tak zase k těm věcem, které se nakoupí, budeme hledat ty garanty. Jo? A budeme hledat tady a pak skončíme na základkách. Možná najdeme třeba u třeťáku, že by. Chci přispět na provoz materiál, kdyby někdo z vás nevěděl, co s penězi, tak ta myšlenka byla toho a právě to asi mířilo víc k nějakým podnikatelům a firmám nebo mecenášům, kteří by řekli, jo, nemám ten čas na to tady s váma strávit 4 hodiny měsíčně, ale byl bych rád, aby ta věc jako fungovala, aby moje děti nebo moji vnuci měli tu možnost a protože prostě z veřejných prostředků je to vždycky omezené, tak jako dám tady na to, dám 100 korun měsíčně na záchranu verlib někde v nějaké úžině a tady dám 100 korun na to, aby se třeba občas nakoupil nějaký filament, kde se ho sejde, tak potom se nemusí úplně počítat, jestli už náhodou toho filamentu se nevytisklo moc a může to mít takovou jako větší flow. Tak teď se vás neptám, jestli jste ochotni přispívat, to jenom tak jako přeskakuji. Chci se pravidelně potkávat a posunout to aktivně dál, tak to ještě jako vnímám, že já vlastně jsem o tom mluvil, že toto je celé ten digikomp, ale toto ještě jako je to tvrdé jádro. Jo? A pro mě, já nevím, jestli map má nějaké věkové omezení, kolik člověku musí být, aby mohl vstoupit do pracovní skupiny, ale tam si myslím, že by bylo právě jako hezký, aby v té pracovní skupině byli třeba jako i mladěši, jo? Jakože, že prostě jako potkávající se někde s těma seniorama. A úplně poslední je něco jiného. Jestli vás napadá teď a vzhledem k času, slibuji, že je to z mé strany poslední výzva, 8.48, poslední výzva, jestli vás napadá něco jiného, co na základě tady těch 2 hodin, co jste jako slyšeli, byste do toho chtěli vnést, nebo jestli máte nějaké otázky, anebo klidně i pochybnosti. Tomáši, mikrofon. Já ještě nemám úplně šediny, úplně kompletní a přesto pamatuju, že v půlka tohohle kinosálu byl jeden počítač, který zpracovával 8 bitů, dejme tomu tu minutu, jo. A není to zase až tak dávno, takže já tu pochybnost, kterou si říkal jako poslední slovíčko, mám jako velkou, jo, že teďka s velkou slávou mám dva nakoupí něco, co v tu chvíli nakoupení už bude historie, že? Tak jako co s tím, jako jestli jo, to znílo strašně pozitivně, co jsi říkal, jo, ale ta praxe může být daleko, daleko pesimističtější, ne? Ano. Já jsem tady měl takový časopísek, já nevím, kam jsem ho. V kabeli mám časopísek, jo. Teďka, asi před měsícem, nevím, jestli jste to viděli, vyšel v Computeru Extra programování pro děti a tam třeba ta věc, kterou říkáš, je tam v nějakém článku, jestli si dobře vzpomínám, popsána, že vlastně někdy jako ta informatika, tak jak ji teďka učíme, je spíš jako historie ICT, jo, že vlastně to jako nereflektuje ty věci, že by se mělo trochu přejmenovat. A že toto je vlastně cílem je, jak řešit problémy nebo algoritmizace řešení. Že vlastně toto, jestli je to ozobot nebo tady nějaký scratch, je až jako sekundární, ale cílem je
se učit díky té věci řešit nějaký problém kreativně s někým, zefektivnit, zoptimalizovat. A že zároveň ale se to nedokáže učit úplně jako abstraktně, nebo jako tuška papír mě při mnoha věcech stačí. Ale že když pro ty děcka jim tam dám toho ozobota a řeknu jim, jak to naprogramovat, tak jim to jako lépe jde, nachází jako tu motivaci. Jo, ale cílem není, aby se naučili ovládat ozobota, protože taková profese asi ani do budoucna nebude a možná ani to nepomůže ke spokojnějšímu životu, ale aby skrze to vlastně pochopili nějaký princip. Ale souhlasím s tebou, že ten hardware je tam prostě jako prostředek, který zastarává. Proto možná v nějaký moment nemá cenu kupovat milionové velké stroje, které za 2-3 roky už budou zastaralé a než se naučíme používat, tak už to budou jako prehistorické věci, protože tady my asi nedokážeme to tak jako zatížit ty věci, jako spíš začínat s malýma věcima, klidněji se softwarovýma, nebo jako ty jsou úplně nenáročně skladové a stavět na to, jo. Nevím, jestli jsem ti úplně odpověděl na tu otázku, no, ale jako problém tady těch věcí je, že se prostě jako, ne problém, jako, není to dějiny filozofie, prostě ten Platón je už jednou mrtvej a člověk, když jsme tady měli kroužek kreativní laboratoře o Platónovi, tak ten už nám neuteče, tam už 10 let o tom můžeme bavit, tady ty věci jdou hrozně dopředu a je složité to stíhat, nebo já mám pocit, že je složité to stíhat, ale když na to rezignujeme a řekneme, že vlastně to my dělat nebudeme a že to ty děcka se případně naučí někde jinde, mnoho dětí ano, jo, jako mnoho děcek si to jako přirozeně najde a mají různé kanály a tam sledují skvělý, ale mám pocit, že my jako společnost máme myslet i případně na ty, co nemají to sociální zázemí a tu rodinu, a případně jsou s někým jako strkání do toho, hele, to není pro tebe, tyjo, ty jako z tebe bude, nevím co, někdo jiný. Tak to, že máme vytvářet ty příležitosti. Jo. Tady fakt byl tak velký počítač. Tyjo, Mark 1 se jmenoval. Dobře. Tak ta desítka, ta mně připadá vlastně důležité to slovo pochybnosti teda, aby jsme neskončili jenom v takové té vlně, jakože je to všechno skvělý, rozhodně si tam všichni uvědomujeme, že to má různé bariéry, tak co vás ještě jako napadá v těch pochybnostech? Máte nějakou obavu, pochybnost? Sehnat ty lektory. Jo, jakože ty, co to prostě, jo. Jedna strategie je, že budeme pořád psát projekty a zvát sem externí lektory. Je to jako možné, že jo, že prostě sem jako budou jezdit lidi z Brna, z Prahy a my jim vždycky zaplatíme nějakou věc a bude to nějak fungovat, ale bude to fungovat jako takový ten režim jednou týdně, 3D tiskárna na 2 hodiny a pak nic. Aby to fungovalo dlouhodobě, tak je potřeba najít ty lidi, kteří mají čas a chuť. To je takový jako... Ale my jsme se z Brna sem přestěhovali se ženou, že jsme slyšeli, že Tišnovsko je kouzelné a že tady to prostě jako všechno jde, tak... Ještě nějaké obavy, kromě lidí? Ne, nejsou. Tak já asi poprosím někoho, kdo by to ukončil. Honzo, nechceš to ukončit? Děkuju. Tak já bych rád poděkoval Petrovi za vyčerpávající výklad. Děkuju. Ne, děkujeme moc. Vyčerpává. A děkujeme vám všem za to, že jste se zúčastnili tohoto 0. semináře. A určitě, jak už říkal Peťa, velmi rádi přivítáme i vaše připomínky, i kritické, protože jsou pro nás cenné. Pokud byste měli zájem, určitě jsou zde vám naše dveře otevřeny. Takže děkujeme mockrát za váš čas, za vaši účast a za vaši podporu. Díky.